Tak já bych vás ráda tady přivítala na další dnešní debatě, která se bude týkat problematiky sociálních nerovností v české společnosti a taky toho, jak se těm nerovnostem bránit, co proti tomu dělat a jak proti nim bojovat. Vystoupí tady Adam Novák, který je výzkumník, který se zabývá právě analýzami například trhu práce a sociálními nerovnostmi ze statistického pohledu, a jako druhý řečník vystoupí Vladislav Jandásek, předseda odboru zlínského závodu firmy Mitas. Tak já bych tedy předala prvně slovo Adamovi, který to uvede do trošičku teoretičtějších teoretického rámce, a potom se budeme bavit o té dobré praxi. Děkuji. Tak já bych začal teda tou teorií. O nerovnostech se v médiích většinou dozvíte jenom to, že v České republice je jako riziko chudoby nejnižší v Evropské unii. Méně už se dozvíte nějaké konkrétní údaje a čísla. A ještě více zřídkavě teda do nějaké hlubší analýzy. Takže já bych tomu řekl pár bodů. Nejdřív teda zkusím popsat, jak se dá nerovnost měřit, pak nějaké souvislosti chudoby a práce, faktory, které působí na nerovnosti, něco o dědičnosti a něco o sociálních třídách. Já doufám, že v tomto prostředí smím používat takové slovo, jako je třída, a můžu třeba říct jméno Karl Marx nebo tak něco, jinde to nesmím říkat, tady snad jo. Já možná teda začnu rovnou tímhletím. Karel Marx použil pojem třída právě ve smyslu kontrastu vlastně proletariátu a kapitalistů, těch, kteří vlastní výrobní prostředky a ty, kteří na ně pracují. Ale tenhle koncept toho rozdělení společnosti je vhodný spíš pro politický boj nebo než kvůli kádrování, než pro tu analýzu teda té společnosti, jak funguje. Protože ve skutečnosti ta společnost není ostře rozříznutá na nějaký kusy. V Evropě prostě nemáme nějaký kastovní systém. Takže jako je v Indii, a nebo jako ve středověku teda byla šlechta podaný, takže ty lidi vlastně neví, do které třídy spadají, a to je jeden ze zásadních problémů asi. Protože neexistuje ten jasný předěl mezi nějakými dvěma třídama, tak je tam ta šedá zóna vlastně přechodu, která se říká střední třída. A musíme si uvědomit, že ani to Marxovo vymezení vlastně nelze normálně použít, protože dělník může vlastnit akcie svého podniku a v tu chvíli vlastně vykořisťuje sám sebe. Že? Takže já bych tu společnost spíš popisoval trochu jinak, jako můžu spojitou linii tam najít od těch úplně nejchudších, který nevlastní nic, spí pod mostem až po nějakého teda Indyho Bobiše, že jo? Který vlastní skoro všechno. Představme si tu společnost jako určitou kapku, jo? Která má nějaký spodek, pak je takový to tlustý, kde je většina těch lidí, a pak se to zužuje nahoru. A teď je otázka, jak ta špička je dlouhá vlastně. Protože v té špičce jsou ty nejbohatší. A ta společnost může být jako baňatá kapka, nebo trochu dlouhá kapka. A potom to vlastně je. A jak jsem říkal, většina lidí vlastně, protože jako nejsou tady kasty, tak člověk vlastně neví, do které třídy spadá. A tak lidem chybí to třídní povědomí. Největší povědomí vlastně nemají nějaký dělníci, jak si Marx představoval, ale ty úplně nejbohatší, ty ví moc dobře, kam jako spadají. Jo? A navíc teda ty lidi, kteří jsou chudí, dost často sami si představují, jako že jednou budou bohatí. Takže vlastně místo, aby hájili zájmy teda své společenské vrstvy, tak hájí zájmy těch bohatších. Představují si, že vyhrajou ve sportce nebo co, a pak prostě volí i takové strany, které chtějí snižovat daně, přestože jim to teda rozhodně nepomůže, pomůže to někomu úplně jinému, ale oni si právě představí, že jednou budou bohatí a že budou platit ty nižší daně. Tak to je jenom taková odbočka. Ještě zkusím takový exkurz do historie, než pokročím dál. Já jsem už takový pamětník, že si pamatuju, jak to vypadalo za vlády KSČ před rokem 89. A tehdy opravdu byla jako velká nivelizace příjmů, mzdy brali všichni skoro stejný. Generální ředitel měl prostě dvojnásobnou mzdu než nějaký dělník. A dneska teda samozřejmě to je úplně něco jiného. Nejvíc tehdy překvapivě vydělávali horníci. Tehdy se říkalo, kdo je horník. Já jsem horník, a kdo je víc, takhle se říkal. Ty brali zhruba 7200 korun československých před rokem 89.
když všichni ostatní brali tak jako 2,5, 3, 3 500, to už byla hodně velká výplata. A třeba bankéři, lidi, co pracovali v bankách, tak ty měli podprůměrné výdělky před rokem 89. Po roce 1990, kdy začala takzvaná ekonomická transformace, tak s postupem k tomu kapitalismu se opravdu ty poměry značně začaly měnit. Dneska horníci mají sotva něco nad průměrem ve mzdách a bankéři ty teda ulítli raketovým způsobem a dneska průměrná mzda v bankách a pojišťovnách je zhruba dvojnásobku těch ostatních odvětví a navíc je tam největší rozptyl vlastně těch výdělků, takže i ten průměr samozřejmě jako skoro nikomu neodpovídá. Ty paní, co tam sedí na přepážkách, ty jsou rádi, když mají 20 hrubýho, ale jakmile jdete v těch patrech nahoru, tak tam to samozřejmě potom už začne skákat a ty generální ředitelé těch bank, tak ty už teda vydělává jako milion měsíčně, jen to fikne. Teď teda k tomu měření těch nerovností, abych se dostal konečně v nějakém tému, co asi ode mě očekáváte nejvíc. My musíme se podívat na tu společnost jako určité kontinuum, jak jsem říkal, protože prostě nejsou odděleny ty společenské skupiny jednoznačně, takže většinou se měří nějaká příjmová nerovnost a tím, že se narýsuje ta linie od těch nejchudších příjmů k těm nejbohatším, tak se vytvoří... Nebo vás otravovat teda nějakým názvem jako histogram a tak dále, ale odřízne se třeba nejchudších 10% a nejbohatších 10% těch příjmů a vytvoří se teda podíl těchto těch krajních ukazatelů, kterému se říká decilový podíl a tím můžeme poměřovat, jak se to mění v čase nebo mezinárodně. Můžeme vytvořit také přímou křivku, která se říká Lorenzova křivka, která ukazuje vlastně, kolik lidí si veme, jaký díl toho vytvářeného bohatství. Z toho se pak počítá Giniho koeficient a všechny tyhle ty ukazatele se potom teda dají poměřovat se mezinárodně a vypadá to v té situaci, jak se zveřejně ty mezinárodní přijde, že Česká republika opravdu jako je přímově docela na tom jako dobře. Ale musíme si k tomu měření říct prostě několik zásadních věcí. A to, že všechny ty příjmy se u nás zjišťují pouze v šetření v domácnostech. A ty domácnosti jsou definované jako tak, že teda chodí ty tazatelé a zazvoní u nějakého bytu. Tak to je první omezení, když si uvědomíme, že některý lidi v bytech přeci vůbec nebydlí. A ty v tom šetření už samozřejmě nejsou vůbec zahrnutí tím pádem. Takže to měření té přímé nerovnosti v těch číslech už je dáno na určité vlastně majoritě společnosti, která už má nějaký majetek teda a bydlí někde. Ale na kliniku jsem vám žádný tazatel zjišťoval přímo nepřijde. To je jedna věc. Druhá věc je, že někteří lidé, i když tam zazvoní ten tazatel, tak neodpovědí. Odmítají odpovídat, někdy i poštvou psa. To jsou většinou ty nejbohatší. Takže vlastně ten horní decil už je zkreslený tím, že značná část, v Čechách je to docela značná část, lidí prostě odmítá odpovídat na tyhle otázky. Takže ty nejbohatší tam vlastně z toho vypadávají. Vypadávají tam, jak jsem říkal, ty nejchudší, protože ty prostě nemají byt, kde by mohli být zjištěni. A poslední věc je, že ty lidi samozřejmě taky nemusí říkat pravdu. Zjišťují se příjmy teda v domácnostech za celou populaci a pak se za specifické skupiny, kde to dá porovnávat s jinými statistickými zdroji, třeba výplatou důchodu. Překvapivě, možná vás to opravdu hodně jako šokuje, ale když si porovnáte průměrný důchod, který byl vyplacen, a pak si porovnáte příjem, který uvedli důchodci, tak zjistíte, že důchodci nadsazují svoje příjmy, když mluví s těmi tazateli. Říkají, že mají vyšší důchod, než ve skutečnosti mají. Ty nejbohatší naopak. Ty samozřejmě jako jsou zvyklí před daňovým úřadem zatajovat své příjmy, tak to neřeknou ani nikomu jinému. To jsou ty limity toho měření samotného. A pak jsou tam limity těch ukazatelů, které se pak používají na základě těch dat. V České republice je to hodně pikantní, protože on ten mezinárodní koncept, když se třeba určuje to riziko chudoby, vychází z toho, že ta standardní úroveň v tom národě je daná mediánem, což je prostě ten příjem, který je ve prostřed té linie od nejchudších k nejbohatším. Protože jasné, že to přímo je rozdělení a takzvané seší kmene,
že je velká masa těch chudých, pak je menší trochu a střední vrstva, no a těch miliardářů je samozřejmě strašně málo, ale mají prostě mnohonásobně desítky, stovky, násobky vlastně těch příjmů těch chudých lidí. Takže se jako aritmetický průměr nedá příliš používat, používá se právě to prostřední pozorování, kterému se říká medián. A vychází se prostě mezinárodně z toho, že ten medián nastaví takovou tu normální situaci, která prostě jako má být, že jo? A vůči tomu se pak poměřují všichni ty ostatní. No jo, ale v Evropské unii, kde už je vlastně jednotný trh, jednotná ekonomika, si můžeme vidět, že ten medián, který je v České republice, je prostě 3x, 4x menší, než je hned v sousedních zemích, jako je Německo, Rakousko, Francie a tak dále. Takže vlastně ten mediánový příjem, který teď je okolo čistý příjem na jednu osobu, je zhruba 18 000 korun. Odpovídá tomu i hrubá mzda mediánová, která je nějakých 22, 23 000 korun, podle toho, jestli jsou vypláceny odměny nebo ne. A v tom srovnání celoevropském je to vlastně strašně nízko. Takže když se odvozuje potom hranice chudoby jako 60% toho mediánu, tak to už je opravdu jako příjem, který je totálně nepřežití. Zatímco když se veme rakouský medián nebo německý medián, z toho si vezmete 60% příjmu, tak jste prostě na 30 tisících a to vlastně většina Čechů nemá. Takže potom ty mezinárodní srovnání vyznívají značně absurdně, že u nás se tady uvádí, že jenom 10% lidí je ohrožených chudobou. A to se právě bere hranice jako ohrožení chudoby jako 60% toho národního českého mediánu. Kdyby se vzal celoevropský medián, tak prostě třetina lidí nejméně vlastně bude ohrožena jako evropskou chudobou, už tak řeknu. Takže ono je strašně důležité, který medián se veme, jak se vymezí to území, kde se to vlastně počítá. To je velký jako hlavní problém. Druhý problém toho rizika chudoby, které teď je, jak říkám, necelá desetina lidí je pod těm 60% hranicí, je to, že česká společnost má jako takové nějaké mechanismy, hlavně teda sociální stát, ale i fungování rodiny, že většina těch lidí je vlastně vytažená na tu hranici, aby přežila. Takže těsně nad tím mediánem sídlí ohromná masa lidí. Asi 17% dalších lidí je vlastně v tom dalším 10% pásmu, mezi 60 a 70% toho mediánu, který je nastaven jako ta střední úroveň. To znamená, že stačí pár 10 korun, 100 korun, aby vypadl nějaký příjem, nebo aby rychleji rostla inflace, a ty lidi okamžitě přepadávají opravdu do už neřešitelných situací. To se pak projevuje samozřejmě, jak jste viděli tuhle mapě exekucí, že spousta lidí žije prostě z ruky do pusy, jak se říká. A ve chvíli, kdy jim vypadne nějaký příjem, že třeba jsou delší dobu nemocní, nezvládají splácet svoje pohledávky, zadlužují se a přijde exekutor. Kromě té příjmové nerovnosti nebo chudoby, která se měří, se zjišťují ještě ukazatele tzv. Materiální deprivace. To už není vázána ty finanční věci, jako finanční příjem v korunách, ale na to, co si domácnost může dovolit. Tam samozřejmě jsou taky určité vlivy, jaksi kulturně, geografické, a je to často i subjektivní ukazatel, ale už to vypovídá přeci jenom jako v tom mezinárodním srovnání trošku zajímavěji. Je tam několik položek, na které se právě tazatelé ptají těch domácností, co si jako můžou dopřát a co si nemůžou dopřát. U nás je zajímavé, že 32% domácností, i teď jaksi v poslední roky, kdy vlastně společnost bohatla, 32% domácností si nemůže dovolit neočekávaný výdaj ve výši 9900 korun. To znamená, rozbije se nám pračka, je kaput, potřebujete si koupit novou, ale třetina domácností prostě na to nemá. Jo? Žije z ruky do pusy, jak jsem říkal. A v tomhle tom teda mezinárodní srovnání velmi vynikáme, jako, že velká část populace na tom opravdu není dobře. Další položka je, jestli si domácnost může dovolit kvůli penězům týdenní dovolenou mimo svůj domov. A 29% domácností odpovědělo, že se tohle prostě jako nemůže dovolit, že pokud má dovolenou, tak ji prostě musí strávit doma, protože výjezd je drahý. Takže to taky neodpovídá tomu, že by
česká společnost byla na tom nějak výjimečně dobře. Další asi 4% lidí si nemůže dovolit dostatečně vytápět byt, to znamená, že v podstatě mrznou. Podobný díl nezvládá platit různé platby a splátky, jak se mluví už o těch exekucích. A když se to sčítá potom, tak zhruba každá 20. domácnost si ten nemůže dovolit 4 a více položek z toho seznamu, na který se ptají. To je takzvaná míra materiální deprivace. Zaplať pánbůh za poslední 2 roky teda rychle klesá. Je to vidět třeba i právě na tom nejhorším ukazateli, teda dovolit si neočekávaný výdaj v tom výši 9900 korun, že ještě před 2 lety tam bylo přes 40% domácností a teď už je to jenom 32. Takže naštěstí ten poslední vývoj jaksi je pozitivní. Nadpoloviční většina populace na druhou stranu si může dovolit úplně všechno z těch položek, na co se teda tazatelky ptají. 57% domácností, jak si teda problém s materiální deprivací nemá. Jak jsem říkal, Česká republika v těchto srovnání vystupuje jako země s průměrnou mírou nerovností, ale má právě jistá specifika, a to jsou především to přežívání značné části domácností od výplaty k výplatě. Je tam velká diverzifikace podle pohlaví, podle toho, jestli mají zaměstnání a samozřejmě jaké. Velké riziko chudoby je samozřejmě u domácností, které nejsou tvořené jaksi 2 pracujícími lidmi a dětmi, ale největší riziko chudoby je v podstatě u samoživitelek, to znamená máma s dětma, čím více dětí, tím horší je jejich ekonomická situace. Pak jsou to samozřejmě lidé tělesně postižení, 60% pečujících lidí o OZP nebo o seniora v rodině si vlastně nemůže dovolit neočekávaný výdaj. To je ta položka, o které jsem mluvil. A v podstatě je tam jasná tady linie, čím více dětí, tím větší ohrožení domácnosti chudobou. Což to není zrovna hezký pohled na naší rodinnou politiku. Jinak, protože se sledují právě různé typy domácnosti, tak i ten mediánový příjem a ta 60% hranice ohrožení chudobou vlastně stratifikovaná podle toho, jak ta domácnost je složena. Pokud žijete sám, tak je vypočítáno, že potřebujete 10 691 korun měsíčně, abyste teda statisticky nebyl chudý. Pokud je to dvojice, tak to není dvojnásobek, protože se počítá, že jak bydlí spolu a sdílí ty náklady, takže jim vlastně stačí polovička už pro toho druhého člověka, takže to je nějakých 16 000 korun. No ale pokud je to samoživitelka se 2 dětmi, kterým je přes 13 let, tak tam ta hranice už je vlastně 21 381 korun, aby dokázali přežívat, to je takhle vypočítáno. A to už právě je velký problém, protože běžná mzda ženy u nás je 21 000 korun se zdaněním. A to už prostě jako vidíte, že nadpoloviční většina žen vlastně jako si nevystačí s tím, co si vydělá, aby nespadla s dětma do chudoby. Potom teda jsou tady politici, kteří vám poradí, co se s tím má dělat, nemusí jmenovat, mají si najít bohatýho chlapa. Že? Jsou tam velké mezinárodní rozdíly, ta nerovnost je hlavně mezi Středočeským krajem a Prahou a mezi Ústeckým krajem, Karlovarském a Ostravském, které jsou vlastně ty nejchudší kraje. Ústecký kraj ve všech v podstatě ukazatelích vystupuje jako nejproblematičtější kraj. Nevím, jestli tady někdo z Ústecka, nechci se ho dotknout, ale to je opravdu strukturálně postižený region. Teď mi dovolte, abych se napil, protože mi vyschl ústek. Já přejdu teda k tomu druhému tématu, to je nerovnost a trh práce. Samozřejmě nejproblematičtější věc z hlediska trhu práce je nezaměstnanost. Ta naštěstí je teď velmi nízká u nás. Podíl lidí, kteří si musí aktivně hledat práci a nemůžou ji najít, se stoupil na zcela rekordně malý počet. A ta míra je teď vlastně nejmenší v Evropské unii. To není jako žádný statistický klam. Opravdu, jako my jsme na tom hrozně dobře a pokud by se člověk podíval, jak to funguje na západě, tak tam je to strašná bída, hlavně v těch jižních státech, ve Španělsku, v Řecku, v Itálii.
tak jde ohromná nezaměstnanost u mladých lidí, kteří by nejradši někam prchli, možná i k nám, ale to zase jim ty nízký výdělky odradí, aby sem chodili. Je to dané určitě tím, že u nás je opravdu ta cena práce vlastně hrozně laciná. Češi pracují tak lacíně, jak jsem říkal, za jenom třetinovou mzdu než Rakušané, Němci, Francouzi a podobně. Že ten kapitál prostě jako si to spočítal, že je to kvalitní pracovní síla, tak odtud nemusí ani odcházet jako do Číny, protože už v podstatě pracujeme za tu čínskou mzdu. Takže nám to na tuhle stranu pomáhá. A na druhou stranu, jak jsem říkal, prostě vlastně většina populace je tady z evropského hlediska chudá. V těch příjmech z práce jsou velikánské rozdíly mezi jednotlivými odvětvími. Nejméně se bere pohostinství a ubytování. V podstatě číšníci a servírky musí počítat s tím, že dostanou něco bokem, protože jinak berou platy menší než 14 000 hrubého, takže z toho se přežít nedá. Oni opravdu žijí z tuzéru. Strašně nízké platy ještě mají zaměstnanci, které jsou přes agentury práce zaměstnávaní. Tam je průměrná mzda okolo 18 000 hrubého měsíčně. Na druhou stranu největší platy jsou tady v bankách, pojišťovnách, telekomunikacích. Tam jsou průměrné mzdy okolo 50 000 korun měsíčně. A ještě v energetice, tam jsou taky vysoké, to je třetí jako nejbohatší odvětví, ale když si všimnete, co to vlastně za odvětví, jaké má postavení na trhu, tak je to vlastně, to jsou prostě monopoly a oligopoly. Oni si prostě určují, se dohodli, jaké budou mít tržby, ty si vymůžou, stát jim to garantuje v podstatě, no a pak i těm zaměstnancům můžou rozdělit teda lepší výplatu a můžou si vybrat ty nejlepší odborníky, které přetáhnou odinu. Mluvil jsem teda o trhu práce. Ono se dost často jako lidi nechápou, jak vlastně ten trh práce funguje, protože za komunistů bylo dané na určité pozici, kolik se vydělává. Dneska to samozřejmě tak není. Dneska člověk musí vyjednávat se zaměstnavatelem o tom, kolik vydělává. A Češi to bohužel ještě furt nechápou trošku. Trh práce je trh. Trh funguje na principu nabídka, poptávka a dohodujeme se o ceně. Zaměstnavatel chce kvalitní pracovní sílu, lidi vzdělaný, kvalifikovaný, z praxí. Z druhé strany domácnosti nabízejí tedy svoji práci a musí se naučit vyjednávat, aby prostě za tu práci dostali pořádně zaplaceno, a o tom tady kolega určitě bude potom mluvit, že je to velký problém, že Češi se neumí odborově organizovat, neumí kolektivně vyjednávat, tlačit pořádně na zaměstnavatele, aby jim zvýšil mzdu. Ve chvíli, kdy máme právě tu takhle nízkou nezaměstnanost, tak zaměstnanci se v podstatě můžou vybírat, kam budou pracovat, můžou si dovolit mnohem tvrdší nátlak na zaměstnavatele z hlediska mzdových vyjednávání, než to bylo v minulosti, ale moc se to zatím nevyužívá, doufám, že se poučíme. Ještě tu mám poznamenal pár čísel, aby bylo jasné, o čem mluvíme. Mám tady roční mediánové příjmy na jednu osobu, které byly zjištěny v roce 2015. Zaměstnanci si vydělávali mediánový, jak jsem říkal, to je ten prostřední, 170 000 korun ročně. Osoby samostatně výdělečně činné 174 000 korun, takže o maličko víc jenom. Už na tom byli důchodci, kteří žili většinou z důchodu, protože bez starobního důchodu by v podstatě přežilo 1,5% seniorů, ty mají zajištěné jiné jaksi příjmy z jiných zdrojů, než je starobní důchod, všichni ostatní jsou jen závislí. Tam je to roční částka 144 000 korun. Nezaměstnaní, ty mají mediánový roční příjem 76 000 korun. Možná vám některý novinář nebo pravicový ekonom televizi bude říkat, jak ty nezaměstnaní jsou ty nemakačenka, nechce se jim pracovat a žijí si dobře z té podpory a z těch dávek, tak 76 000 korun za rok. Podporu samozřejmě v nezaměstnanosti čerpají nezaměstnaní jenom prvních 5 měsíců, pak spadají na sociální dávky a
ty jsou ve výši 4-5 tisíc korun čistého měsíčně, takže z toho opravdu se nedá moc dobře žít. Jo, mám tady poznání, že už vlastně průměrná výše podpory v nezaměstnanosti v roce 2016 byla 6 376 korun. Tak, to je ten lehký život těch nemakačenků. Polovina nezaměstnaných je v pásmu příjmové chudoby. Tak, to je jenom doplnění. Jinak pro tu distribuci mest, jak vypadá, platí to samé, co pro ty příjmy. Je tam velká masa lidí, která vlastně dělá za mzdu okolo toho mediánu, nebo pod tím. Pod tím je, že o těch 50% lidí, to je natěsnáno na několika malých intervalech a pak se to velmi rychle začne rozestupovat a letí to až těm milionovým hodnotám pro ty generální ředitele. To je důležité si uvědomit, protože právě když se uvádí průměrná mzda, tak to zdaleka neodpovídá tomu prostřednímu zaměstnanci, tomu mediánu. Průměrná mzda je dneska nějakých 28 tisíc korun, ale ta mediánová je 22,5 tisíce jenom. Protože ten průměr, prostě jako když spočítá paní učitelka ve škole průměrnou známku, máte sice sami jedničky a pak dostanete jednu pětku a ona má vzkazí, že tu známku dostanete dvojitelné vysvědčení, tak tady je to podobný. Máte tu masu lidí s těma platama okolo 20 tisíc hrubého a pak tam prostě spadne jeden ten generální ředitel, který dostal milionovou mimořádnou odměnu a ten průměr také poskočí nahoru a ta průměrná mzda je citlivá na ty extrémy, jak se říká. Takže při těch srovnáních je důležité vycházet spíš z těch medián. Velký vliv to má třeba i na srovnání průměrných mest nebo mediánových mzdech mužů a žen, protože muži jsou typicky právě těch nejvyšších pozicích, takže když se srovnává průměrná mzda muže a ženy, tak tam vyskočí mnohem větší rozdíl než u těch mediánů, protože ten prostřední muž a prostřední žena jsou si mnohem blíž, než jsou ty aritmetické průměry, to jsou takové matematické kejkle potom. Teď bych chtěl mluvit o některých faktorech, které se promítají právě do výše příjmu nebo mest. Je tam velmi silný faktor věku, protože samozřejmě na začátku kariéry lidi jsou si takový podobní, vyšli nějakou školu. Ty, co přišli na to práce brzo, tak sice dostávají nižší mzdu, ale vlastně už vydělávají a ty, co studují, tak nevydělávají vůbec nic a čekají, musí je živit rodiče nebo musí aspoň chodit nějaké brigády a pak teprve teda nastupují na nějakou nízkoplacenou mzdu a ty, co nestudovali vysokou, tak ty už 5 let vlastně budou kariéru. Takže ta skupina těch mladých lidí je taková hodně koherentní. Je to vidět ve všech profilech, třeba i muži a ženy vlastně berou skoro stejně, když jsou jako 20-letí a tak. A pak se ty nůžky začnou rychle rozevírat. Ženy odcházejí na mateřskou, ty se propadají s příjmama hluboko dolů. Muži si budují ty kariéry a dosahují nějakého vrcholu okolo 40, kdy většina lidí teda dosahuje kariérního vrcholu, že vydělává nejvíce peněz. No a pak někteří si tu kariéru udrží, to jsou většinou ty lidi, co pracují duševně, ty, co se dostávají na ty vedoucí pozice, ty, co pracují manuálně, tak ty už ztrácí tu fyzickou sílu a tak už většinou za stolik nevydělávají, nebo jsou potom lidi, kteří jsou taky úplně vyhořelí a zdravotně na tom špatně. A ty nůžky se stále více rozevírají a to má potom vliv i na důchody, protože tam vlastně dojde k extrémním nerovnostem u těch nejstarších lidí. Lidi, co si budují tu manažerskou kariéru, ty většinou jsou schopní pracovat klidně až do 70 let. A oni už mají nárok na důchod a neváhají si o něj požádat. Takže oni v tom věku vlastně pobírají starobní důchod, který je vypočítán z těch vysokých výdělků, které měli celoživotně. K tomu ještě pracují, přivydělávají se a žijou si prostě výborným způsobem. Naopak ty lidi z dělnických profesí, kteří jsou manuálně zhuntovaní, kteří už nejsou schopní po 60 vlastně vydělávat si, tak dostanou jenom ten důchod, ze kterého musí vyžít a ten starobní důchod je vypočítaný z těch výdělků, který měli, který samozřejmě byly ještě nízký, že jo, proporcionálně. Takže tam se ty nůžky prostě jako opravdu rozevřou neuvěřitelným způsobem. Průměrný důchod byl za loňský rok 11 439 korun, mimochodem. 44% lidí pobíralo méně než 11 000 korun, ženy pobírali dost méně, 10 416 korun a muži 12 678 korun.
Problém samozřejmě u starých lidí je se zdravím. Protože pokud jste zdraví, tak si můžete i přivydělávat klidně k tomu důchodu a tak dál. A zhruba polovina lidí, to je taková ta hranice okolo 60 let, že polovina lidí ještě zdravá v 60 a polovina už má vážné zdravotní problémy, které jim brání v tom, aby dále pracovali. A u těch starobních důchodců vlastně 27% domácností starobních důchodců uvádí, že má obtíže nebo konce i velké obtíže ve schopnosti hradit své výdaje ze zdravotní služby. Takže zdravotnictví je sice u nás proklamováno, že je jaksi zdarma, ale všichni víme, jak je to ve skutečnosti. Druhý vážný faktor, který působí na naše příjmy, je vzdělání. To, jakého dosáhneme vzdělání, tak to se projevuje u nás dokonce nadstandardně v tom mezinárodním srovnání, více než v západních státech. U nás si vysokoškoláci vydělávají dvojnásobek a víc průměru než lidi, kteří mají jenom základní školu. Samozřejmě, když jsou vyučení, tak je to trochu vyšší průměrná mzda, s maturitou vyšší mzda, bakalářská je taky vyšší mzda a nejvíc teda vydělávají vysokoškoláci s docela vysokým odstupem. Pokud máte tady magisterské nebo inženýrské studium, tak byste měli být takzvaně zajištěni. Pokud ne, tak lituju, vybrali jste si špatný obor. Druhá věc, která se netýká příjmu, je to, že vysokoškoláci mají vlastně velmi nízké riziko nezaměstnanosti. Míra nezaměstnanosti u vysokoškoláků je pouze 1,5% v současné chvíli. To znamená, že v podstatě každý vysokoškolák si najde nějaké místo, otázka, jak dobře placené, ale v podstatě se nemusí bát, že by byli dlouhodobě nezaměstnaní. Zatímco lidi, kteří mají pouze základní školu, tam je ta míra nezaměstnanosti 10x vyšší. Už sice se dostala po 20%, ale pořád je tam ohromná tady riziko, že zůstanou dlouhodobě nezaměstnaní. A u nezaměstnanosti samozřejmě ještě působí vliv toho regionu, že pokud jste v Praze, tak jako se bát nezaměstnanosti příliš nemusíte, ale hlavně v těch pohraničních regionech, tam se práce skání velmi obtížně. Jak jsem říkal, faktor vzdělání působí u nás, ty relativní rozdíly mezi platem jako nekvalifikovaného a vysokoškoláka jsou větší, ještě než jsou v těch západních státech, ale vůbec se to neodráží ve výplatách učitelů, který to vzdělání poskytují, což je teda zábavné. Že jo? Jako vypadá to, že společnost si vzdělání velmi váží, ale neváží si těch, který ho poskytují. Pokud si vezmete průměrné platy vysokoškoláků, tak ty jsou, teď vám to z hlavy neřeknu, asi 36 tisíc by mělo být v průměru vysokoškoláka, ale v učitelských profesích jsou to jenom 2/3 tohle průměru. Vážná věc pro Českou republiku, ale i pro další vyspělé ekonomiky je to, že ten sociální status a příjmová hladina se vlastně dědí. A to je pro kapitalismus hodně špatná zpráva, protože oni se vždycky tvářili takový ten americký sen, že začnete v garáži a vypracujete se na toho Billa Gatese, na toho miliardáře a tak dále. Chudý chlapec se prostě vypracuje. Jenže ty statistiky potvrzují, že takhle to ve společnosti vůbec nefunguje. To, jakého dosáhnete postavení, je dáno už většinou tím, do jaké rodiny se narodíte. Takže na Akademii věd pan doktor Schaffer počítal pravděpodobnost z hlediska právě toho vzdělání a vyšlo mu, že dítě z rodiny vysokoškoláků má pravděpodobnost, že také dosáhne vysokou školu 7x vyšší, než když se narodí dítě v rodině lidí, kteří jsou jenom vyučení nebo nemají prostě ani maturitu. Takže, jak říkám, ten sociální status je velmi dán tím, jaký máte stupeň vzdělání a ten stupeň vzdělání se dědí. Ten se velmi, jak si dědí. Dědí se i, že o kariéry všichni známe, že děti z herecké rodiny se stávají herci, děti z lékařské rodiny budou určitě lékaři a tak dále. Takže tohle to ukazuje, že ten americký sen prostě jako tady v té kapitalistické společnosti nefunguje. Druhá věc je ještě, že lidi se i berou mezi sebou podle sociálního statusu. O tom se taky moc nemluví, ale takové ty romány, jak ta chudá sluštička si vzala toho bohatého kapitalistu, který se psali už za první republiky,
a dneska se to opakuje v různých podobách, to taky nefunguje. Bohatý lidi si berou zase jako bohatý ženiši, si berou bohatý nevěsty a ty chudí se zase berou mezi sebou. Tomuhle jsou analýzy, ale tam je třeba vlastně ten sociální status nějak definovat. A já se vracím k pojmu třída, který je tady v podstatě u nás zakázán, ale některý lidé se ho snaží etablovat nazpátek. Nevracíme se úplně k Marxovi, vracíme se k pojmu spíš socioprofesní nebo socioekonomická třída, kde se určuje ten status podle toho, jaký člověk má postavení na trhu práce, tak se je lidský kapitál pro zaměstnavatele a jaké dělá zaměstnání teda konkrétní. Je vypracován návrh takové škály, která se dá použít pro různé analýzy a ta je založena na dvou základních kritériích toho náhledu na ten lidský kapitál, jak říkám. To první kritérium je nahraditelnost. Kolik vlastně, jak si stojí úsilí zaměstnavatele, když mu odejdete, aby získal stejně dobrou pracovní sílu na tom místě. Jo, to je nahraditelnost, se dá teda měřit v podstatě počtech měsíců, než ten nováček, který přijde na určité pracovní místo, je schopen dělat tu práci, který dělá ten člověk, který odešel. Některý lidi, jak víte, jsou na své pozici lehko nahraditelný, typicky uklízečka, prostě položí koště, přijde jiná paní, uklízí za ní dál. Když odejde někdo, kdo dělal, já nevím, primáře v nemocnici, tak už je to asi o dost horší. Takže to je jasné kritérium. Druhé kritérium je samostatnost v rozhodování na té pracovní pozici. A ty kritéria samozřejmě jako můžou být trošku v protikladu. V té škále samozřejmě to nejde jaksi lineárně. Takže umíme si představit zaměstnání, které je hodně nenahraditelný ten člověk, ale vlastně nemá žádnou samostatnost, třeba nějaká sekretářka, nějakého důležitého manažera. Ta v podstatě za něj odejde polovinu práce, když mu odejde, tak je úplně ztracený. Takže je hodně nenahraditelná, ale samostatnost nemá žádnou, že? Protože dělá přesně to, co se jí řekne. Na druhou stranu jsou lidi, kteří jsou totálně samostatní, ale jsou naprosto nahraditelní. To jsou typicky nějaký řemeslníci, jako osoby samostatně výdělečně či ne, které si samozřejmě naprosto svobodně rozhodují o tom, jestli ráno půjdou do práce nebo nepůjdou. No ale jako, když to neopraví tenhle instalatér, tak mi to opraví jiný, takže nahraditelný jsou zcela. Ale v té škále teda můžeme si definovat tu nejhornější vrstvu, což jsou majitelé těch firem a top manažeři. Tady musím teda udělat nějakou poznámku k tomu slovu manažer. Tady v české společnosti se rozmává takový nešvar, jo? Že se říká skoro každému manažer. Jo? Kominík je manažer komínových technik a asistentka prodeje, dříve prodavačka, má na svého nadřízeného, kam se říká manažer prodeje, ve skutečnosti to je prostě moje vedoucí prodejny. Tak vážení, to slovo manager z angličtiny je prostě mezi námi používáno jako lidi, který nadpoloviční většinu své pracovní doby věnují tomu, že řídí jiné lidi, rozdávají úkoly, kontrolují jejich plnění, rozhodují o tom, jestli budou propuštěný nebo jestli jsou nabraný lidi, rozhodují o finančních tocích. Ten, kdo tohle to nedělá, tak ten není manažer, jo? To je jenom inflace titulů. Manažerů je těch skutečně řídících pracovníků je méně než 5% v těch pozicích všech, které jako jsou v ekonomice. Druhá důležitá skupina z hlediska těch zaměstnavatelů a firem jsou takzvaní specialisté, anglicky se říká professionals, jako profesionálé, z nimi u nás trochu divně, jak se používá to specialisté. To jsou lidi, kteří jsou vysoce kvalifikovaní a tvoří vlastně tu výzkumnou základnu v těch velkých podnicích. Pro ně je důležité to, že sice nemají tak vysoké platy jako manažeři, ale jsou naprosto nenahraditelní. Když nějaký podnik krachuje, tak jako nejdřív se propouští samozřejmě jako dělníci, ty nejvíc nahraditelní lidi, protože když pak přijdou zakázky, tak se lehko naberou nějaký jiný, že na úřadu práce. Popouští se pak už i manažeři, ty jako jsou někdy ohrožený hodně, protože oni mají ty vysoké platy a na ní se hodně ušetří. Ale teprve, když ten podnik opravdu je cugrund úplně, tak se propouští ty výzkumní pracovníci, ty specialisti. Takže ty mají nejnižší riziko nezaměstnanosti, riziko propouštění.
tohle je vlastně taková ta horní vrstva, jak jsem říkal, v té kapse, ta špička, že jo, v té společnosti. Lidi, co mají vysoký příjmy, nehrozí nezaměstnanost, jsou prostě za vodou. Když to mám teď ze spoda, z toho spodku, kde teda jsou ty nezaměstnaný, tak pak jsou ty snadno nahraditelný, přímo řízený lidi, kteří o ničem nerozhodujou, to jsou ty uklízečky, obsluha na pásu a tak dál. Ty zároveň berou nejnižší mzdy, právě protože jsou nahraditelný a vždycky jich dost. Až teď, na poslední době, jako zaměstnavatelé mají problém sehnat lidi, kteří jsou aspoň nějak vyučení nějakým oboru, takže teď se to trochu zlepšuje, naštěstí. Tak nad touhle vrstvou těch nejnižších rutinních dělníků jsou kvalifikovaní řemeslníci, ty už jsou považovaní, ty už musí něco umět a ty jsou někdy docela nenahraditelní, protože vždycky jako šikovných lidí je málo. No a pak se dostáváme k té vrstvě, kterou jsem pojmenoval, tady ta střední třída. Střední třída je zajímavá tím, že je něco mezi, ale v podstatě vždycky tvoří základ té společnosti. A problém naší kapitalistické společnosti v celosvětovém hledisku je v tom, že střední třída se teď dostává do úzkých. Protože přichází robotizace, automatizace, digitalizace, jak tomu chcete říkat, a nahrazuje přesně tyto pozice. Těch lidí v kanceláři, který seděli u počítače, dělali nějaké výkazy a podobně, nějakých podnikových právníků, a prodavače, kteří byli vyučený, měli zboží znalosti a tak dále, tyhle ty pozice mizí. Ty nahrazují automatické pokladny, jako znáte z Teska, že jo? Přijdete tam, nepotkáte člověka, zaplatíte tam u automatu. Prodavačky za čas vůbec žádný nebudou. Nebudou ani řidiči, protože už se vyvíjí auta, které budou jezdit bez řidičů. Právníky, advokáty a tyhle ty věci nahrazují webové aplikace. Spousta dalších úředníků nahrazují webové aplikace, máte internet banking, takže už v podstatě nepotřebujete, aby za přepážkou v bance někdo seděl. Všechno si člověk vyřídí sám. Z zákazníka se stane asi samoobslužným spolupracovníkem všech těch podniků. Takže střední třída se dostala do úzkých, chápe, že se propadá někam do rizika nezaměstnanosti, hrozí nižší příjmy a tak dále. A vzniká z toho ta panika, ten tekutý hněv, jak mluví profesor Bělohradský, a riziko fašizace té společnosti. Tak, já už bych měl pomalu končit, tak já se dostanu k nějakému závěru. Já se vrátím k tomu měření těch nerovností. Problém je v tom, že v České republice jsme schopni měřit ty příjmy jenom, jak jsem říkal, v bytech, z nějakých drobných administrativních zdrojů můžeme něco zjišťovat, jako jsou ty důchody a tak dále, protože se to z nějakého centra teda vyplácí. Ale nemáme tady vůbec žádný zdroj o rozdělení celkových majetků. To, jak si kdo nahrabal, jaké majetky, to prostě nikdo nezná. Žádný datový zdroj proto není. Nemáme údaje ani o příjmech z majetku, z pronájmů, z úroků, z cenných papírů, z výher a podobně. Když si uvědomí, že v USA naprostá většina bohatství je získávána dědictvím, tak k tomu my tady taky žádné údaje nemáme. Tady se vlastně společnost blíží určitým způsobem k feudalismu, že se prostě hlavní majetky přenáší, jak jsem říkal, dědí se sociální status, dědí se majetky, vznikají prostě vrstvy teda bohatých, vrstvy chudých, rozestupuje se ta společnost a k tomuhle nejsou žádné zdroje dat. Zatím jsou tady nějaké odhady jenom a ty hovoří, že nepracovní příjmy vlastně tvoří asi 68-69% všech příjmů. Takže jsme na tom líp než USA, ale blížíme se spíš tomu horšímu. Ten růst těch nerovností ve společnosti byl už identifikován mezinárodně jako velký problém, který ohrožuje i celou globální ekonomiku. Já vám tady budu citovat, abyste mi věřili, z materiálu OECD, Productivity Inclusiveness Nexus se to jmenuje. Slábnoucí produktivita a rostoucí nerovnost mají stejný základ. Takže my jsme tady takový skanze neoliberalismu hodně, že si v televizi slyšíte lidi, kteří vám říkají, že to bohatství bude prokapávat ze zhora dolů a že se toho nemusíme bát, těch nerovností.
tak mezinárodní organizace, který drží vlastně kapitál v celém světě, tak ty už si uvědomí, že to problém je. Že prostě, když se bohatství soustředilo u úzké skupiny lidí, kteří už nemají ani za co utrácet, tak ta ekonomika se nemůže točit. Protože ekonomika se točí tím, že lidi prostě získají příjem a jdou ho utratit. A když ty chudí lidi mají čím dál tím nižší příjmy, tak nemají za co utrácet. Ty bohatí lidi scharabují ten majetek, ty peníze, ale vlastně si nemají co koupit, oni všechno mají, že jo? Jako když máte auto, letadlo, vilu a jachtu, no tak co si koupíte jako dál? Už jako druhý letadlo už nepotřebujete, nemáte dva zadky, abyste jezdili ve dvou Rolls Roycech, tak jako už si nemáte co koupit. Takže ty peníze oni už potom jenom roztáčí v těch globálním kasinu, těch nákupu cenných papírů, spekulují tím, ale tím jako spekulací se nic nevytvoří. Že? Já na produkce se nevytvoří tím, že koupíte cenný papír a druhý den si koupíte jiný cenný papír. Takže už bylo zjištěno, že prostě rostoucí nerovnost vlastně zastavuje ekonomiku a je vážnou hrozbou. Dokonce i Mezinárodní měnový fond vypočítal analytickou studii, že když se zvyšují příjmy pětiny těch nejbohatších, tak to vede reálně k ekonomickému poklesu globální ekonomice. Že je potřeba zvyšovat příjmy těch chudých, ne těch bohatých. Takže to je pozitivní zpráva, že už si to uvědomili lidi. Teď je otázka, jestli s tím budou schopni něco dělat. Nezdá se, že by nějaké politiky byly vypracovány, ale překvapivě za poslední dva roky nejenom ve světové ekonomice, ale i v České republice zejména, už opravdu dochází k reálnému snižování těch nerovností. U nás je to dáno asi tím, že vláda zvyšuje minimální mzdu docela výrazně. Ona 7 let asi narostla a teď se zvyšuje každoročně. Teď je minimální mzda teda 11 000 korun, což je stále směšné, ale pokud se bude zvyšovat každoročně nadále o nějakou tu tisícovku i víc, tak by to mohlo pomoct. A důležité je, že nejenom ty lidi, kteří berou minimální mzdu, dostanou více, ale ono to nutí ty zaměstnává přidávat i těm dalším lidem. Protože když uklízečka brala 10 tisíc, teď bere 11 tisíc, no tak její šéf řekne, no počkat, tak jako já beru 13 tisíc, ona dostala tisícovku, přidá já nic, no já chci taky přidat, že jo. Takže ono to udělá nějakou vlnu a nejméně čtvrtina těch zaměstnanců jako dostane nějaký výrazně přidáno. A přelývá se to do celé té ekonomiky, že vlastně všichni potom dostávají přidáno, protože prostě nikdo nechce, jako aby ostatní dostávali přidáno a já nic. Že? Takže tenhle ten způsob funguje a v těch statistikách je vidět, že opravdu těm chudším se teď přidává nejvíc a u manažerů vlastně ten růst těch výdělků je nejnižší, takže celkově se ta nerovnost snižuje. Ale jak jsem říkal, tenhle obraz je dotčen tím, že u těch vůbec nejbohatších u Babiše jako nevíme, že kolik dostává přidáno. Takže, abych to završil konečně už nějakou syntézou, jak jsem říkal o té společnosti, té kapce, je potřeba zastavit to protahování té špičky, která ulítává do nekonečna. Je to zeštíhlování té střední třídy potřeba nějak zastavovat. A hlavně ten propad té střední třídy dolů jako k tomu spodku, který vede k té fašizaci, k té nejistotě u té společnosti, tak s tím je potřeba nejvíce něco udělat. No. A hlavně je potřeba vrátit vlastně ten morální apel do té společnosti, že mají všichni stejnou rovnou příležitost jako se uplatnit. Jo? Že není dáno tím, kde se narodili, že prostě jako musí do konce života chudý, protože už to tak je prostě v té společnosti daný. Jo? Takový ten návrat k tomu feudalismu, tak to je asi nejhorší. No. Tak já děkuju za pozornost. Já děkuji za informačně velice bohatý a zajímavý příspěvek a předávám slovo dál. Děkuji, zdravím vás tady taky. Tady po kolegovi Adamovi se bude velmi těžko diskutovat, protože to je opravdu odborník. Já jsem relativně prostá duše, která se naštěstí dostala k tomu, že jsme měli možnost něco v praxi změnit. To přirovnání s tou kapkou, to je perfektní. Bylo by krásné, kdybychom se dostali do stavu, kdy ta kapka bude bez těch vnějších vlivů. Ona, když nám padá v tom vzduchoprázdnu, tak víme, že je absolutně kulatá. To by byl asi ten ideál, bylo by to krásné, kdybychom se tady dostali. Já jsem ze společnosti Mitas ve Zlíně, vy máte Mitasku i tady v Praze. Je to v podstatě velmi významný výrobce pneumatik, kterého přednedávnem prodali čeští vlastníci zahraničnímu švédskému vlastníkovi.
Možná jste zaznamenali v médiích, a děkuji tady třeba Václavovi Drozdovi, který teda napsal absolutně špičkový článek. Myslím si, že překonal veškeré ČTKčko a České televize a podobně. Myslím to úplně vážně, prostě byl neomezený a dokázal napsat článek, který se zabýval trošku širší podstatou toho, v čem ten problém je. Někdo to mohl špatně pochopit, že přišel švédský vlastník, který je bohatý, společnost Trelleborg, která nás koupila, je fakticky nějakou dvojkou ve výrobě strojařiny a v podstatě dneska i technické pryže a technických pneumatik na světě, a že teda my jsme skočili jako odboráři po této příležitosti. Ono to tak není a bych rád trošku zhrnul, jak jsme se k tomu vlastně vůbec dostali. Já osobně jsem v podstatě do toho vedení těch odborů vstoupil před nějakými 8 lety, kdy za mnou kolegové přišli, protože chtěli změnit nějak tu situaci, která byla neutěšená. Tehdy nás vlastnili Češi, jeden z nich byl pan Němec, nicméně jenom jménem, byl to skutečně Čech, druhý byl pan Schlemmer. To je mimochodem ten pán, který si koupil, myslím, loni nějakého toho modrého Mauricia. Protože právě, jak říkal tady Adam, neví co s penězi a ono je to potřeba nějak minimalizovat. Ono se to nezdá, ono 100 milionů je docela velká hromádka. Když už to neměříte v milionech a v miliardách, kdy my jsme jim vysypali za rok, dejme tomu 2,5-3 miliardy v běžných letech pro dva kluky, tak ono je to problém to někde uskladnit. Samozřejmě to vřelo dlouhodobě. Tady Adam perfektně analyzoval to, že vlastně jsme na tom jakože relativně dobře. Na druhou stranu všichni víme, že skutečně, jak tady bylo řečeno, většina domácností má problém opravdu s tou pitomou pračkou. A my jsme pracovali ve společnosti, která neuvěřitelným způsobem se rozrůstala. My jsme si každé dva roky průměrně od té doby, co jsme se osamostatnili, každé dva roky jsme si koupili nebo postavili novou fabriku. Stali jsme se v tom oboru v podstatě světovou trojkou a, jak říkám, produkovali jsme veliké peníze. Ano, můžeme se podívat na jednu stranu na to, že je tady Afrika, je tady třetí svět a když se podíváme na tohle, tak my se máme vlastně úplně parádně, to je pravda. Na druhou stranu člověk samozřejmě srovnává spíše s těmi lépe příjmovými občany a sousedy. A toto skutečně byl ten hnací motor, ten hlavní hnací motor té nespokojenosti, aspoň u nás, třeba v té zlínské Mytasce. My jsme tam samozřejmě měli v tomhle jako odboráři trošku výhodu, protože my máme v blízkém okolí, zhruba 10 km daleko v Otrokovicích, další dvě pneumatikárny. Jednu jsme si postavili z našich peněz, to je taky součást Mytasu, a tam ty příjmy jsou v podstatě, nebo to nedávna byly, o nějakých 5-6 tisíc vyšší než u nás měsíčně za prakticky stejnou práci, bez ohledu na to, že zákonník práce toto zakazuje. Pak tam máme hnedka v Otrokovicích Barum Continental, který vyrábí taktéž obdobnou výrobu a tam ty mzdy jsou o nějakých 11 tisíc vyšší. Samozřejmě ti lidé se nebudou dívat na to, že na Zlínsku jsou lidé, kteří vydělávají absolutně minimální mzdy, budou se spíše dívat na to, že ve stejném oboru lze vydělat o polovinu vyšší příjmy. Toto stálo si myslím, že úplně na počátku. Za mnou, když došli před těmi zhruba 8 lety, tak to byla situace, kdy v podstatě u nás probíhaly nějaké krize, kdy zaměstnavatel, v podstatě probíhala nám tam nějaká ta jakože hospodářská krize, zaměstnavatel bez ohledu na kolektivní smlouvu a odborovou organizaci došel a začal zneužívat slabosti lidí a těch jednotlivců. A my jsme měli vyjednáno tehdy v kolektivní smlouvě, což je nesmírná výhoda, protože jako opravdu nikdo si, no málo kdo v podstatě z těch normálních lidí si dokáže vyjednat individuální smlouvu tak kvalitní, jako ji dokážeme vyjednat kolektivně. Bez ohledu na tuhle smlouvu, s ohledem na relativně slabé vedení odborů, zaměstnavatel přišel a řekl, ne, já vám nebudu platit 80%, protože vám nedodávám práci, to se mi nelíbí. Já vám v podstatě nebudu platit vůbec nic, navrhu, abyste se vzdali dobrovolně pracovních pátků. Nejdřív tam bylo, v tu dobu jsme měli 1000 zaměstnanců, my jsme se rozdělili, dnes máme ta část, kterou já zastupuji, 700 zaměstnanců, no nicméně ve Zlíně jsme měli 1000. A z těch tisíci lidí v podstatě všichni křičeli, že nikdy nepodepíšou něco takového, protože samozřejmě nařídit to nelze. Bohužel do 3 týdnů v podstatě až na 3 z nás to podepsali všichni.
že se dobrovolně v podstatě, že žádají zaměstnavatele, aby jim zkrátil pracovní úvazek o 1/5 a ti lidé se na několik měsíců dobrovolně vzdali 20% příjmu. Je to smutné, ale na druhou stranu v té době si ti lidi možná uvědomili, že je potřeba s tím něco dělat. Že jestliže tady máme opravdu možnost jako jednu z mála tu odborovou organizaci, tak je potřeba ji nějakým způsobem rozhýbat. Tehdy došli právě za mnou, možná to bylo trošku nespravedlivé vůči některým jiným, kteří taky byli odvážní, jenom měli třeba horší životní situaci, já jsem si mohl dovolit být hrdinou. Došli za mnou, oslovili mě, po nějakém zvážení jsem tedy do toho šel a samozřejmě, když už člověk se dostane do toho, že má tu možnost nějakým způsobem vystupovat proti zaměstnavateli, respektive, to je hrozně špatně řečeno, my nevystupujeme fakticky, a to je důležité chápat, my nevystupujeme proti zaměstnavateli, my vystupujeme za práva zaměstnanců. Ono to je právě, že často polarizováno, jako že prostě buď to kopeš za zaměstnance a zaměstnavatel říká, ne, vy kopete proti nám. Tak to vůbec není. Všechno to, co se v podstatě událo v minulých měsících, bylo v podstatě za obhajobu celé firmy, kterou vnímáme jako svoji firmu. A prostě kopeme za to, aby opravdu jsme byli dlouhodobě udržitelný podnik a aby jsme si dokázali udržet dlouhodobě právě ty kvalifikované zaměstnance. Já říkám, bohužel odbory, já jsem včera zvažoval hodně, jak i ten dress code, který mě žena zakázala oblézt se tady jako Adam, jako je mi přirozenější, říká nikoli, prostě musíš se oblézt takhle. Já jsem zvažoval, nakolik vlastně já mohu vás oslovit, protože nechápu, že mohu mnohými z vás být vnímán jako součást nějakého establishmentu a prostě opět součást nějaké organizace. Na druhou stranu jsem si říkal, že asi jste chápaví na to, abyste si uvědomili, že skutečně vy jste tím hnacím motorem toho pokroku v té oblasti úvah a toho, jak by to správně mělo být. Já jsem v podstatě takovým tím kompromisem, možná taková ta prostitutka, který se snažím využít těch výhod zákonů a snažím se zprostředkovat právě ta práva, která vy v podstatě víte, jak by měla být. A já využívám v podstatě těch zákonů, v podstatě snažím se přenést do praxe prostřednictvím té odborové organizace to, co vy víte, že je správně. My jsme skutečně museli, a říkám s klidem tady, asi taky bych neměl přímo na kameru, ale odbory jsou stále prohnilá organizace na mnoha úrovních a my jsme taky museli začat před těmi 8 lety, říkám to jasně, jo, my jsme před těmi 8 lety museli začat taky tím, že jsme odstranili předchozí vedení odborů. Prostě změnit to nešlo, po dobrém se nedalo během nějakých 2 let, kdy si země udělali místopředsedu, tak jsme se snažili z předsedy a z toho výboru něco vyrazit, aby začali fungovat. Bohužel všechno to končilo na penězích. Taky mohu říct, že když teda jsme původní vedení odstranili, kolegové si země udělali předsedu, tak první jednání oficiální se zaměstnavatelem bylo takové, že mi bylo řečeno, tak pane Andrásko, neblbněte, jako ta vaše kancelář není moc pěkná, najdeme lepší a samozřejmě i s penězma jako na tom budete líp. Samozřejmě je mnohem lépe zaplatit 1-2 lidi, než platit tady 1000 zaměstnanců. Bylo potřeba, skutečně toto jsem samozřejmě odmítl, bylo potřeba ovšem k tomuto přivést větší množství lidí. Potřeboval jsem změnit nějakým způsobem, a to říkám jako radu, pokud někdo se dostane do této situace, revoluce se nedá dělat hned, aspoň ne teda přes odbory. Ono to trvá, je potřeba si nejdřív zajistit tu většinu v těch výborech, v těch rozhodovacích složkách. A to skutečně trvalo řádově 3-4 roky, než se podařilo přesvědčit lidi, že tenhle a tenhle zástupce prostě nehájí tvá práva, ten hájí svá práva, své zájmy a vy jste ti, kteří jako jednotlivci nám tu moc dáváte a musíte si skutečně rozhodnout, jestli chcete, aby vás někdo zastupoval opravdu účinně, nebo nechcete. Samozřejmě dalším krokem bylo vůbec ty lidi přesvědčit k tomu, aby, a to je právě to nejtěžší, aby vůbec se za svá práva dokázali být. Jo, to opravdu trvalo, já si troufám říct, pracujeme na tom nějakých 7 let a poslední 3 roky v podstatě velmi intenzivně, že jsme si stanovili už předem nějaké strategie, jakým způsobem ty lidi, a teď to říkám zase, ono to bude znít hrozně pejorativně, ale jakým způsobem ty jednotlivé zaměstnance vmanipulovat do situace, kterou potom dokážeme v jejich výhodu využít. Bohužel, jako dělám ve fabrice, kde
lidi, a teď jako zase nechci urážet, ale většina těch lidí nepřemýšlí o věcech v nějakých opravdu širších souvislostech. Dojdou tam, odšípnou si, oddělají si svoje. Nenadávají na to, jak je to na houby, ale vlastně nepřemýšlí opravdu o tom, jak toto výrazně lze nebo nelze měnit. Takže říkám s klidem, my ty lidi v jejich prospěch jsme nějaké poslední 3-4 roky docela silně manipulovali do nějakých situací a do nějakého přemýšlení, aby si vlastně uvědomili, že, nebo aby nám v podstatě nahrali a dělali nám opravdu tu masu, která bude stát za námi. Když to vezmu opravdu trošku od konce, kdy tady byly nějaké mediální výstupy, my jsme tady samozřejmě různě do médií vystřelovali různé čísla a mnohdy jsme si s těmi čísly hráli samozřejmě v náš prospěch. Může to být jako bráno vámi, jako že to je nemorální, pokud jako upozorňuji, když to řeknu jednoduše, na nižší příjmy než na ty vyšší, že v podstatě některé věci neříkám úplně do všech detailů, ale skutečně účel světí prostředky a bylo potřeba nějakým způsobem ty lidi zbouřit a trošku rozčílit, aby ta svá práva bránili. Já jsem si dělal ve vlaku pár poznámek, protože skutečně nevím, co vám tak říct. Jako v podstatě my jsme si začali uvědomovat opravdu a začali jsme to přenášet i na ty lidi a to docela fungovalo, aby si uvědomili, že vlastně skutečně my děláme v těžkém chemickém průmyslu. Nepřetržité provozy, které jedou, v lepším případě se dělá na 3 směny, v 5 dnech v týdnu. V horších případech jedeme nepřetržité provozy, kde v podstatě opravdu to nezastavujeme, výjima možná Vánoc a Velikonoc. A v tomto těžkém chemickém průmyslu, kde nám lidi prostě běžně umírají na rakovinu, nebo bohužel třeba včera jsem řešil úraz, kdy to klukovi utrhlo ruku, tak v takovém provozu potom, když mi lidi chodí opravdu domů s nějakýma 12 až 15 tisícema, tak se shodneme, že to je špatně. Samozřejmě, jak tady Adam říkal, je to potom problém třeba u nás je relativně velké množství mladých lidí. A dneska se mi zdá, ale to by viděl Adam jako statistik, dneska se mi zdá, že opravdu lidé žijí velmi často single, více než to bylo třeba před 10, před 15 lety. A to je potom docela průšvih, protože takový člověk, když je sám a má nějakých 13 tisíc měsíčně, tak on samozřejmě, někdo může říct, jako však 13 tisíc je pěkné, ale pořídit si byt, nějaké nájemní bydlení, pořídit si ty náklady na bydlení, které jsou pořídící, nějaké jídlo, mít na nějaké základní ošacení, no tomu člověku skoro nic nezbývá. No, pokud je opravdu ten člověk sám, tak my tady vlastně vychováváme takové to, co potom kritizujeme, jako takové ty mamánky, jo, děti, které zůstávají u rodiny, zůstávají u rodičů, ale to v podstatě produkují právě tady ty firmy, které nejsou schopné opravdu dát ani ty základní příjmy, aby ten člověk se dokázal osamostatnit a dokázal někde po dvou letech si najít holku, kterou si pozve do svého bytu a dokáže, jo, s ní normálně žít, protože opravdu jako zvěte si, že partnera někde, kde vás přes dveře kontrolují rodiče, je to problém. Stejně tak samozřejmě i tam, kde už jsou potom ty rodiny, my jsme se pohybovali aspoň v tom Zlíně na té hranici problémové třeba i u těch rodin. Pokud skutečně někdo měl více než třeba to jedno dítě, opět živořil. Tam skutečně to bylo, to jak říkal Adam, jedna rozbitá pračka a prostě opravdu velký problém a je to problém potom ufinancovat. Takže jak říkám, rozhodli jsme se před nějakými 3-4 lety, že je potřeba opravdu na to začát tlačit trošku tvrdě a bylo potřeba nějakým způsobem ty lidi do toho vmanipulovat. Takže bylo to opravdu neustálým, v podstatě každý rok probíhá nějaké kolektivní vyjednávání, nevím, kdo znáte, jak fungují odborové organizace, nám je se zákona dáno, v podstatě my jediní můžeme vyjednat kolektivní smlouvu. Nikdo jiný, ani třeba Evropské rady zaměstnanců a podobně k tomuto oprávnění nejsou. Takže samozřejmě jednáme každý rok tady ty smlouvy, kde lidi vnímají to nejdůležitější, jsou tam mzdová navýšení, ale samozřejmě tam hromada jiných benefitů a já nevím, různé ty dovolené navíc a podobně. Ovšem, my jsme v podstatě změnili to, co tam bylo zažité léta. Můj předchůdce tento vnímal, on nám tehdy jasně říkal, já tady vydržím do důchodu ještě těch 10 let, ale potom po mně jako potopa, vy si dělejte potom mladí, co chcete. Jo. Takže skončilo to odvoláním a vůbec změnit chápání těch lidí v tom výboru, že my skutečně musíme vést ten sociální dialog, musíme diskutovat s těmi zaměstnavateli a ono to musí být permanentně. Ten tlak nešel zúžit na to, že budeme fungovat jednou za rok.
bylo důležité, aby do tohoto byli vtáhnuti i lidé, aby opravdu to nadávání, remcání, že prostě jsme špatně zaplaceni, aby ti vedoucí pracovníci tady ten tlak vnímali permanentně. Samozřejmě jako trvalo to dlouho, ale docela to neslo úspěchy. My jsme k tomu použili v podstatě i takové bezzubé organizace, jako jsou různé inspektoráty práce. Ne, že by byl úplně bezzubý, jo. Státní inspekce práce má určité pravomoci, ale poslední podání, které jsem dal, vyšetřovali 2,5 roku. Jo. Takže tam nemůžeme očekávat nějak, že by to bylo něco rychlého, že by prostě jednoznačnou věc dokázali rozhodnout tak, že si přečtou zákon. Nicméně používali jsme samozřejmě tyhle různé tlaky na zaměstnavatele. On to vnímal jako, že to je pro ně nepříjemné, samozřejmě nám to vracel přesně naopak. Že jestliže za mého předchůdce bylo standardní, že zaměstnavatel přispíval polovinou mzdy, včetně zdravotních sociálních odvodů, na toho uvolněného předsedu nebo místopředsedy, tak toto nám samozřejmě zrušili, řekli, jestli chcete dělat obstrukce, chcete se starat o bezpečnost práce, dobrá, plaťte si to ze svých členských příspěvků. Musím říct, máme velkou výhodu, že jsme velká firma. Já jsem přebíral firmu tehdy, kdy tam bylo nějakých 260 členů. Už výnosy odbory jsou placené tak, že platíte po zdanění 1% ze svých příjmů na odborovou organizaci. Pravda, já z toho potom přerozděluji dál něco na ty různé konfederace a podobně, k tomu se možná dostaneme, protože my musíme tlačit trošku přes tu politiku, přes tu tripartitu a podobně. Takže ty prostředky částečně odchází, ale dalo se prostě toto ufinancovat. Samozřejmě v menších organizacích chápu, že to může být velikánský problém, protože pokud má někdo nějakých 30 členů, tak to v žádném případě nemůže bez příspěvku zaměstnavatele dostačovat na to, aby ten člověk byl nějak uvolněn. Pravda je, že ti neuvolnění předsedové znám některé, kteří jsou opravdu velmi, velmi tvrdí ve svém jednání, ve svých morálních postojích, ale není jich mnoho. Jo. Ono je to velký problém. Ten člověk, pokud nad sebou má nějakého nadřízeného, tak samozřejmě, my vždycky říkáme, v rámci personalistiky dokážu každého vyhodit do týdne. Dokážu. Jo? Prostě jako ty možnosti zákoníku práce jsou takové, že někoho šikanovat prostě hrozně jednoduché dnes. Proto jsme vždycky, a vždycky to doporučujeme organizacím, je smutné, že i některé velké organizace se nechají zaplatit, že ten člověk je radši zaplacený v nějaké podřízené roli dvojnásobně, než aby prostě za polovinu byl uvolněn čistě pro odborovou činnost a neměl vlastně toho, kdo ho bude šikanovat. No ale tak to odboču. Jo. My jsme zvedli organizovanost, v současné době tam nějakých 450 lidí, kteří přispívají na činnost odborové organizace. Jak říkám, ze začátku to trošku skřípalo, ale lidé velmi rychle pochopili, že ty odbory můžou být prostředkem k prosazení těch cílů. My jsme v podstatě, ať to moc neprotahu, my jsme v podstatě se dostali už do takové extrémní situace v loňském roce, kdy ještě za původních majitelů jsme opravdu už viděli, že se nedá nějakým rozumným způsobem pokročit bez opravdu velkého tlaku. Takže jsme odmítli uzavřít kolektivní smlouvu v podobě, kterou zaměstnavatel navrhoval, a v podstatě jsme rozjeli akci, kdy zákon o kolektivním vyjednávání říká, že abyste se dostali ke stávce, která bude zákonná, musí předcházet jednání před zprostředkovatelem. To, jak se vybírá zprostředkovatel, jestli se na něm dohodneme, nebo jestli nám ho určí ministerstvo, nechme stranou. Každopádně prošli jsme jednáním před zprostředkovatelem. A protože zprostředkovatel bohužel je víceméně formalita, protože on nedokáže v podstatě většinou přesvědčit taktéž toho zaměstnavatele. On dojde, řekne, ano, měli byste jim přidat, ale jo, prostě jo, on ho nepřesvědčí. Ten zaměstnavatel vám v loňském roce v podstatě měl sloužit jenom k tomu, abychom v podstatě měli tu zákonnou podmínku splněnu. Že můžeme vyhlásit stávku, která bude zákonná, protože jsme měli po neúspěšném jednání přes prostředkovatel. A tehdy skutečně už jsme začali tlačit na to, že by jsme ty lidi do té stávky strhli. Nějaké 2-3 měsíce jsme intenzivně lidem vysvětlovali, že toto bude jediná cesta. Ve skutečnosti ovšem, a teď zase, je to politika. My jsme ve skutečnosti samozřejmě žádnou stávku v loňském roce vyhlásit nechtěli. Toto jsme mohli říct pouze těm lidem, a zase je to, bohužel možná jako padám morálně před vámi, ale je potřeba s tím kalkulovat opravdu dopředu. Stávka, pokud do ní někdo jde, je v podstatě rozumná vyhlásit pouze tehdy, pokud mám 100% nebo téměř 100% jistotu, že ji dokážu vyhrát.
Ze všeho nejhorší by bylo, pokud byste vyhlásili stávku zaměstnavateli a nedokázali jste ji ustát. Já dokonce jsem, jo, tam potom už s váma nebude nikdo diskutovat další roky. Já jsem dokonce zažil organizaci, kde nepochopili v podstatě ten ekonomický vývoj, protože ono se to musí nějak protnout, že jo, s tou ekonomikou, jak ta firma šlape, jak je nízká nezaměstnanost a najít to správné období. Já jsem zažil kolegy, kteří v podstatě se položili úplně jako organizace na tom, že v době, kdy skutečně firma neměla zakázky, byla úplně v háji, tak oni chtěli, no, začali vyhrožovat stávku. A zaměstnavatel došel a využil úplně jiný institut zákona, který jim vyjednávání řekl, dobrá, já vám vyhlašuju výluku. To je přesný opak, to je stávka, kterou vyhlásí zaměstnavatel. A po dobu výluky neplatí žádnou mzdu. Během měsíce v podstatě odborová organizace zanikla, zaměstnavatel ponechal mzdy bez v podstatě i původně navrhovaného navýšení a jo, takže i takto se lidi dokážou rozložit. Samozřejmě toto jsme si uvědomovali, proto jsme v podstatě v loňském roce rozjeli takovou nátlakovou akci, aby jsme ty lidi zblbli. A my jsme věděli samozřejmě, že nás ten Trelleborg bude oficiálně přebírat. Bylo jasné, že oni nebudou chtít mít, no, přebírat firmu, kde není sociální smír. Všechny ty jejich certifikáty a podobně, co oni mají, jsou vázány právě na ten sociální smír. Oni o tom neradi zaměstnavatele mluví, ale úplně selským rozumem je to asi pochopitelné. Ten odběratel, který si tam u nás objedná za 200 mega pneumatik, tak samozřejmě nebude riskovat to, že já si tady objednám za 200 mega, ale to není na moje traktory. Já mám sjednány kšefty s dalšími odběrateli. Já přece nebudu riskovat v době sociálního smíru, že může nastat kdykoliv stávka a vy mi ty gumy nedodáte a moji zákazníci mi utečou. Takže prostě, pánové, buď to slevníte, anebo prostě já si to odeberu někde u někoho jiného. My jsme věděli, nebo předpokládali v podstatě, že toto bude ten Trelleborg hodně tlačit. A tehdy jsme se rozhodli pro takový rizikový krok, byly tam opravdu spory, jestli do toho jít, ale vtáhli jsme tehdy nově jmenovaného ředitele do takového vabanku, kdy jsem říkal, dívejte se, my tu smlouvu my dokážeme teďka, abyste měli čistý štít před naším novým vlastníkem, my dokážeme tu stávku zastavit a dáme vám prostor, aby v podstatě jste si to mohli vykomunikovat, budete mít 3/4 roku, jo, do konce roku, abyste si to zvážili a abyste to nějakým způsobem zohlednili, to, že ty mzdy jsou opravdu problémové. Ten ředitel bohužel, nebo respektive pro nás bohudík, ale pro ně bohužel, on se nechal vmanipulovat do situace, kdy jsem řekl, dobrá, pojďme, vystoupíme společně před lidma a já za odbory, vy za firmu, těm lidem vysvětlíme v podstatě, že je tady nějaká dohoda, že vy opravdu si problém uvědomujete a budete tento problém řešit v dalším 3/4 roku a že skutečně k tomu nějakým způsobem rozumně ten vlastník přistoupí. Tehdy jsme měli velké spory v rámci toho našeho výboru řídícího, jestli do toho jít nebo ne, protože bylo jasné, že hromada lidí, my jim to nebudeme moc vysvětlit, že je to nějaká dlouhodobější strategie, že nám hromada lidí odejde z odboru. Podařilo se naštěstí kolegy přesvědčit, že toto je dobrý tah, protože tam v podstatě zase, on tam byl víc variant, ale když řeknu ty dvě základní, tak buď to mohlo dopadnout tak, že pan ředitel dodrží slovo a prosadí zvýšení mezd, nebo to slovo nedodrží. A s ohledem na to, že vystoupil v podstatě postupně výdělně před všemi zaměstnanci, tak opravdu dokáže naštvat tím nedodržením slova, dokáže naštvat i ty poslední, kteří byli zatvrzeli, což přesně se nám podařilo. Takže jsme opravdu mohli na přelomu loňského a letošního roku přijít s tím, že teda vidíme, že pánové prostě nejednáte, jak byste měli. My jsme v podstatě už koncem roku řekli, vidíme, že nefungujete, žádáme o jednání přes prostředkovatele. Ve chvíli, kdy jsme řekli poprvé vlastně při kolektivním vyjednávání pod novým majitelem, kdy jsme řekli, je tady institut zprostředkovatel, který teoreticky může vést ke stávce. Najednou, jak nereagovali v podstatě od poloviny září v podstatě do poloviny prosince, tak najednou z ničeho nic ze dne na den dojeli nejvýš postavení vyjednavači a najednou se nám to hýbat začalo. Oni samozřejmě zkoušeli, abychom tu variantu zprostředkovatele zrušili, abychom se dohodli. Řekli, ne, pojďme, dohodněme se, zprostředkovatel pojede dál. Pro případ, že prostě vy byste slovo nedodrželi, tak si otevřeme ty zadní vrátka ke stávce. Což se ukázalo potom, že opravdu je dobře. Když jsme se o tom bavili opakovaně s kolegy, oni skutečně dlouho byli přesvědčeni, asi
Je potřeba taky říct třeba, my jsme odborný svaz ECHO, energetici, chemici. My zaštiťujeme opravdu přes Temelíny, Čezy a já nevím, různé teplárny a přes všechny Babišovy firmy chemické, téměř všechno v té republice. Třeba v té chemické sekci, my jsme od revoluce v 89. roku neměli ani jednu stávku tady v té republice. A ti majitelé pravděpodobně z tohoto vycházeli, ti manažeři, že si říkali, prostě nezorganizuj to, prostě nemá to tady obdoby, jo, takže prostě nedokáží to ani oni. Oni do poslední chvíle skutečně byli přesvědčeni, že žádná stávka nebude a bylo potřeba skutečně ty lidi do toho strhnout. Je potřeba říct, že opravdu tu klíčovou roli v tomto, když jsme teda opravdu řekli, vyhlašujeme stávkou pohotovost, a dali jsme jim v podstatě potom pár dní, nějaký 10 dní, kdy mohli jednat. Jednali jsme s nějakým vrcholovým vedením, které přijelo z Itálie. Když to nikam nevedlo, tak jsme během nějakých 10 dnů řekli teda dobrá, vyhlašujeme termín stávky. V tu chvíli jsme do toho vtáhli média. A já musím znovu pochválit tady Václava, který napsal luxusní článek, který opravdu překonán nebyl. Musím taky pochválit třeba ČTKčko, které teda bylo zase opravdu extrémně rychlé. Táhli jsme to ty média a začali jsme opravdu tlačit na to, aby se jim začala dělat ostuda. Ono totiž, když tu fabriku zavřeme na nějaký jeden den, když ji zastavíme, to je směšné. Oni na tom ztratí, já nevím, třeba 4 miliony. To je pro ně úplně, to hodí za hlavu, jo, výrobu převedou do jiných závodů. To, co je bolelo, to je ta ostuda. Protože my jsme v podstatě dokázali je dostat do toho stavu, že se jim tam začali v podstatě hýbat ceny akcí na pomezí v podstatě sedmi a potom už deseti. Jo, podle analytiku právě způsobené tady tou ostudou. A tam už právě celosvětově v těch cenách akcí to lítá úplně v jiných řádech. Tam za den děláme 10-milionové ztráty pro tu firmu. A toto bylo to, co je opravdu bolelo. Samozřejmě jsme do toho, a to bych zase doporučil, kdybyste někdo něco takového plánovali, vtáhli jsme do toho samozřejmě i například Českomoravskou konfederaci, kterou si na tyto věci platíme. Musím zde trošku říznout do našich řad, náš třeba svaz ECHO k tomu moc nepřistoupil, byli takový vlažní, jako nechtěli se do toho plést. Naopak Pepa Středula s Čemu Kos, tak ten do toho šel docela naostro a umožnil nám tlačit v podstatě přímo třeba na švédskou ambasádu, zkontaktoval nás se švédským premiérem a začali jsme dělat ostudu opravdu na té diplomatické úrovni. A tam už to opravdu začalo nabírat otáčky. Oni ti Švédi jsou, oni se pořád tváří, že jsou opravdu vzor sociálního systému. A my jsme upozorněni na to, že tady to, co tady předvádí, se nám trošku zdá, že nějakým způsobem exportují takový nějaký sociální dumping tady do těchto zemí, kde opravdu podnikají. Oni tady prostě nás druhou z kůže, nedají ani kačku a ve finále za to se tam předvádí prostě ve Švédsku, že prostě pro každého imigranta, a to teďka nemyslím nějak pejorativně, ale že pro každého ty peníze najdou. Toto, na toto jsou opravdu hodně citliví Švédi, takže tam opravdu začali tlačit i na tu firmu, jo? Což firma sice oficiálně nikdy nepřiznala, ale toto byl ten hlavní tlak. Jo? A teď já bych se opravdu zamyslel nad tím, jestli skutečně máme jinou nějakou rozumnou možnost, nežli opravdu využívat docela intenzivně ty odborové organizace. Já si totiž skutečně nechci tady propagovat, určitě kvůli tomu tady nejsem zván, ale na druhou stranu, fakt, když jsem o tom přemýšlel, mně nenapadá jiná rozumná pro ty běžné zaměstnance, jiná rozumná varianta, jak se dobrát těch svých oprávněných nároků. Můžeme se bavit samozřejmě o různých revolucích a podobně, tím to nijak nespochybnuju, ale to je krajní varianta, která je povětšinou nereálná a většinou sebou nese prostě hrozně moc špatného. Ono právě i, jako opravdu, jak tady kolega mluvil o té fašizaci, to je asi jedno, já to stejně nějak nezvládám číst, omlouval se. O té fašizaci, no to je, ono je to samozřejmě problém. Ti lidi, když srovnávají a vidí kolem sebe, že prostě opravdu velké množství lidí se má nad úroveň a my tady prostě děláme v podstatě celé týdny, jo, ve dne v noci, no máme za to houby. Tak to ty lidi samozřejmě naštve. Bohužel ti lidi nám potom začnou inklinovat opravdu těm extrémům. A už tu k levicovým a bohužel vidím v poslední době spíše k těm pravicovým. Že se nám tady ukazují, znovu se nám tady opakují nějaké 30. léta minulého století. A skutečně nechci teďka strašit, že by mohlo dojít nějaké válce, ale já z toho osobně strach mám. Jo, opravdu se bojím, že tady ty extrémy, pokud lidi nevyužijí dostatečně ty zákonné možnosti, tak to může potom vést k tomu, že lidi to budou řešit takhle zkratkovitě. A já se bojím, že většina těch revolucí končí tak, že teče krev a to je špatně. Proto bych opravdu apeloval na to, že pokud lidi jsou nespokojeni v nějakých zaměstnaneckých poměrech, skutečně zvážit, jestli by nešlo využít spíš toto. Vypráskat s tam ty soudruhy, kteří tam sedí prostě desítky let.
Jo, my samozřejmě máme pořád taky problém, je hromada organizací, kde vidíme, že je to potřeba povyměňovat ten establishment. Máme ten samý problém na úrovni třeba toho svazu. Jo. Je potřeba tyto lidi měnit. Ale nemůžeme jenom nadávat, musíme skutečně najít tu odvahu a jít do toho za tu cenu, že samozřejmě nás někdo bude šikanovat a bude nám dělat problémy. Já teď jako určitě nechci tady propagovat sebe, ale jako jenom přirovnám, jako, nebo popíšu, jak to třeba tehdy probíhalo. Já když jsem začal v firmě dělat problémy, tak já jsem dělal ve firmě různé výrobní operace, potom jsem dělal nějakou logistiku, vedoucího nějakého odvádění těch finálních výrobků. No a když jsem začal dělat problémy, tak jsem skončil zase ve výrobě na těch nejméně placených strojích. Jo? To bylo takové zábavné. Řešení bylo samozřejmě, jo? Partnerka mi nabízela, jdu třeba dělat k ním za ještě lepší peníze, ale tam jsem tehdy říkal, jako dobrá, když uteču, jako, čeho dosáhnem. Budu remcat, budu nadávat, prostě je potřeba jít i s tou kůží na trh. A toto je opravdu problém najít ty lidi. Trvá to dlouho, ale jde to. No, máme za nás opravdu v tom Zlíně vyzkoušeno, že to jde a v té jednotě ta síla je. Jo? Nebát se toho, prostě zkoušet to. Viděli jste, že se podařilo vtáhnout po letech přemlouvání a přesvědčování do tady té hry i třeba pražský závod Mitasu, který se tomu dlouho bránil, kdy kolegové zas to chápali prostě trošku špatně. Tak já odbočuji, omlouvám se, opravdu to nemám nějak konzistentně jako tady kolega. Ale třeba ti jako kolegové se nechali vtáhnout, stejně jako v Otrokovickém závodě, teda je třeba říct, abych neryl jenom do Pražáku, nechali se vtáhnout třeba do toho, že zaměstnavatel začal roztrhávat před 3 lety mzdy a začal navyšování prostě dělat různé pro TH pracovníky a různé pro dělníky. Je jako absurdní, já jsem říkal, neblbněte, tak jako prostě ten TH pracovník, jako i když jsem dělník, tak TH pracovník je stejně důležitý. Jo. Jestliže teda je přeplácen, jo, tak ho v rámci tarifů snížíme, ale ne, že mu prostě to roční navýšení dám nižší. Jo. A nebo jestli jde navíc, tak ho vyhodíme, toho člověka. Ale ve chvíli, kdy začneme, kdy přistoupíme jako odbory na tu, anebo i jako lidé, na to, že začneme v podstatě kopat víc za sebe a ty ostatní na ty se vypadneme, to je prostě cesta do pekla. Což taky kolegům ukázalo, že během v podstatě 2 let zaměstnavatel došel k tomu, kdy dokonce teďka i mezi dělníky došel s nějakými 4 různými diferencemi navýšení mest. Jo, kdy už si to opravdu tady kolegové začali uvědomovat. Ale ať se vrátím třeba k těm Pražákům. Opravdu i kolegové z pražského závodu pochopili, že v jednotě síla je. A když začneme opravdu, když děláme problémy jako v minulých 2 letech jenom v jednom závodě ze 3 českých, tak nedosáhneme ničeho. Když prostě budeme tlačit opravdu minimálně v těch 2 závodech, dosáhne se ničeho. Jo, takže nebát se a zkoušet to. Myslím si, že ty odbory můžou být klíčem, můžou být nějakým trošku prostředkem k tomu, aby jsme se někam dostali. Samozřejmě otázkou, jak si je budeme vyvíjet. V tuhle chvíli nevím o ničem, že by se chystalo nějaké nové legislativní možnosti, být jenom třeba na úrovni úvah, jo? Kde by zaměstnancům byly dány jiné možnosti k prosazování svých práv než odborové organizace. Proto bych opravdu se pokusil a doporučuju to i kolegům různě, když jezdíme, tak aby skutečně se snažili na tu kvalitní úroveň přivést ty svoje organizace. Když už ji mají, opravdu vypraskejte s tamaty papaláši, kteří tam nemají co dělat a pojďme to dělat jinak, využijme toho, protože skutečně nemá to období. Máme tady zavedeny samozřejmě Mezinárodní organizace práce, zavedla různé Evropské rady zaměstnanců a podobně, ale to je pouze prostředek. To je pouze prostředek získávání informací, ale mě moc, když půjdu úplně do detailů, nepomůže. Samozřejmě pomohl mi tady kolega Václav třeba, že ano, citoval informace, které víme třeba z těch evropských diskuzních fór, kdy, jo, nebo z různých výročních zpráv, že ano, dokážeme právě tímto ty lidi trošku naštvat, že řekneme, podívej se, mzdový náklad u nás je 27 tisíc, v Číně je o další 3 tisíce vyšší a mzdový náklad v té samé společnosti v Trelleborgu, třeba v Itálii, je přes 100 tisíc a někde v Norsku prostě tam máme třeba 160 tisíc měsíčně, že jo. To ty lidi naštve. Tady to je třeba typický příklad, kdy ty informace samozřejmě jsme trošku kroutili. Jo, protože ono, my víme, jsme tady sami, předpokládám, inteligentní lidé, až jak to bylo v jednom, no, nebudu rozebírat, to jedno. A víme, že samozřejmě musíme vzít v potaz paritu kupní síly, zdanění v daných zemích a taky to, co konkrétně v té dané zemi dělají, jo, ti lidé. Ale na druhou stranu toto jsou prostředky, které, jo, prostě můžeme použít. Ale tím to asi končí. Jo. Prostě jako ty Evropské rady zaměstnanců nám dají opravdu jenom nějaké informace, ale potom musíme opravdu využít ty zákonné možnosti. A
podstatě spekulovat o tom, že prosadíme své práva za pomocí nějakých nezákonných stávek, na to bych byl velmi opatrný. Bavil jsem se taky s kolegou, kde zkoušeli nezákonnou stávku, to znamená stávku, která nebyla upravena zákonem o kolektivním vyjednávání. A v podstatě z toho mají lidi nějaké 4 roky teďka problém, protože ta firma tehdy je zažalovala v občanskoprávním řízení jako jednotlivce a požadují po nich podíl na škodě. A tam za nějaké 2 dny získal každý školní nějakých 2,5 milionu. To je mimochodem zajímavá ukázka toho, jak cení pro ty zaměstnavatele jsme. Jak oni nám brečí, že vám nemůžeme přidat tady pár centů na hodinu a přitom prostě vidíme, jaké velké majetky my jim vlastně vytváříme. Měl jsem tady nějaké poznámky. Důležité, jak se změnilo myšlení firmy a lidí. To si myslím, že je potřeba taky říct. To, že se nám podařilo zrealizovat stávka, která mimochodem v tom Zlíně trvala pouhé 2 hodiny. To byla výstražná stávka, opravdu na přelomu ranní odpolední směny, kdy hodinu z ranní, hodinu z odpolední ti lidé šli ven před tu firmu za účastí médií, tam udělali trochu cirkus. Tak těma 2 hodinama ti lidé absolutně o 180 stupňů otočili v podstatě vnímání a tu hrdost sama sebe. Ti lidé skutečně dneska jsou úplně jinak ušlápnutí, než byli před těmi, já nevím, 2 měsíci. To já tam dělám 18 let a ti lidé tam chodí, prostě chodili se sklopenýma hlavama a v podstatě se styděli sami za sebe, že vlastně nadáváme a nedokážeme nic udělat. Tady ty 2 hodiny absolutně změnily prostě to, jak ti lidé prostě se najednou napřímili. To, jak samozřejmě taky sebevědomě dneska dokážou diskutovat s vedením. Teď nemyslím v tom smyslu, jako já se ti na to můžu vyprdnout, tak určitě ne. Ale prostě mám nějaký problém, tak jdu a řeším ho. Vůbec o tom nediskutují ti lidé dneska, což je úplně perfektní. To si myslím, že je vůbec největší deviza, že ti lidé našli znovu zase tu svoji hrdost. Jinak co se týče toho, jak to změnila firma, tak ta firma samozřejmě začala taktéž s náma jednat najednou úplně jinak a já to mám vyzkoušeno, já jsem byl minulý týden 4 dny na Maltě, ne teda jak by si někdo myslel, že ano, podepsal to, tak dostal dovolenou. Měli jsme tam skoroukonosti právě Evropské rady zaměstnanců, kde jsme jednali v podstatě s 2 nejvýš postavenými lidmi v Trelleborgu celosvětově, nejenom v naší divizi pneumatik, ale celosvětově. A v podstatě vyplynulo z toho docela jednoznačně, že nás vnímají, že si nás vlastně váží právě za to, že jsme dokázali jednoznačně se za svá práva postavit. Stejně jako jsme samozřejmě potom dokázali po 2 hodinách jim dát prostor několik dní, aby se k tomu jasně postavili a tu smlouvu uzavřeli. Že jsme jim prostě řekli, prostě odteď po teď máte klid a pokud to tady neuzavřete, tak bude problém. Ono to nebylo úplně tak jednoduché, my jsme tam ještě trochu tlačit museli, ale skutečně to chápání se změnilo. Tam mohu potvrdit také slova kolegy z IG Vatiu, což je firma, kde proběhla nejdelší stávka v průmyslu vlastně od revoluce, co byla. To je brněnská firma, kde před 2 lety se stávkovalo. A i ten kolega říkal, jako prostě to jednání, jaké je od té doby, oni letos vyjednávali poprvé kolektivní smlouvu vlastně po 2 letech, absolutně jiné. Absolutně jiné, prostě přistupují k tomu s hrdostí, nebo jako s důstojností k nám, jakožto k zástupcům zaměstnanců. Už to není tak, že vy jste tady jenom někdo, prostě, koho musíme prostě vyslechnout, ale skutečně se začali nad těmi argumenty zamýšlet. Samozřejmě, že to je ze strachu, že jsme k tomu donutili, ale ono to asi opravdu jinak nejde. To je potřeba si fakt říct, že po dobrém a nám nikdo ty peníze nedá. Prostě pokud opravdu, takhle, znám jeden případ, jeden jediný případ, kde zaměstnavatel, do skloupnosti tam pracuje moje partnerka, jejich zaměstnavatel jim skutečně vyplácí víc, než s nima má nasmlouváno, zavedli jim 13. 14. mzdu, kterou nemají, oni nemají vůbec žádnou odborovou organizaci, on jim tohle vyplácí nad rámec toho, co mají sjednáno. Skoro koností teďka mě před 2 týdny kontaktoval ten člověk a chce, abych mu doporučil, jaké jsou možnosti benefitů, tak aby to bylo nastavené správně pro to složení pracovníků. Ale to je jediný případ, který já znám. Jinak si myslím, že ani jsem o tom neslyšel, že by nějaký zaměstnavatel skutečně bez toho tlaku většího nebo menšího k něčemu přistoupil. Prostě je nutno se za ta práva bít, je nutno ukázat tu tvrdost. Oni to skutečně berou tak, že je to jenom jeden z nákladů, jenom jedna ze složek, kterou oni potřebují, krom toho kapitálu, know-how, prostě toto je prostě trh práce a je to nabídka, poptávka. Tam mimochodem jsem si udělal tady poznámku Trexima. No, mi tak napadlo, zase to trošku od věci. Ty statistiky. Já si nesmírně vážím statistiku a odborníků, kteří umí s těmi čísly pracovat.
Na druhou stranu zase jde o ten přístup. Na nás zkoušel zaměstnavatel to, že nás chtěl, jak kdyby opíjet rohlíkem, tak nám pozval ředitele Trexima. To je něco, jak je Český statistický úřad, tak Trexima je velká významná společnost, která skutečně sídlí u nás ve Zlíně, která dělá statistiky a věnuje se hlavně právě tomu zaměstnávání. A ten pán nám tam zopakoval středoškolské statistiky, ukázal nám tam nějaké modely, co všechno známe ze škol. A my jsme to ukončili tu diskuzi právě tím, když jsem mu říkal, jako ať se nezlobí, že opravdu si ho vážím. Na druhou stranu, on je pro mě jenom člověk, který vlastně ten reálný stav zaznamenává do statistik a popisuje. To, jaké čísla tam bude zaznamenávat, určuju já na základě politického rozhodnutí, na základě dohody se svými spolupracovníky. Vlastně on není ten, a nemůžeme na to přistoupit, že v podstatě oni budou jako statistici určovat, jaká je ta cena práce. Ano, ona je reálně taková. Ona je prostě, já nevím, prostě 100 korun na hodinu v daném oboru, v daném regionu. Ale to přece vůbec neznamená, že se smíříme s tím, že to bude 100 korun na hodinu. Ne, my chceme 130. Prostě bude to 130 a pánové tam budou mít příští rok už 107 v té statistice. Jo, toto je hrozně důležité, jo, protože často z nás dělají blbce. Z toho taky vyplývá další věc. Jako je potřeba samozřejmě i ty odbory profesionalizovat. Já když jsem toto začal před nějakými těmi 8 lety dělat, tak to byla absolutní bída. Tím neříkám, že dnes by to bylo nějak extrémně lepší, ale vlastně dělají to lidi, kteří jsou nevzdělaní. Ano, zapálenost a vůbec ten morální, nějaké morální předpoklady, které vyplývají z toho, že mám aspoň trošinku nějaký širší rozhled a že se snažím chápat lidi, jo, protože my v organizaci máme opravdu, jak jsem říkal tady Václavovi, od neonacistů po anarchisty prostě, od levičáku po pravičáky celé spektrum. Jo. Nás spojuje úplně něco jiného. Na té demonstraci máme takovou zajímavou fotku, kdy nám tam stojí kluk, který je nácek, a stojí tam s klukem, který mě neustále vyčítá právě toto, že jsem součástí nějakého establishmentu a že by to chtěl vystřílet. Jo. Ale oni stojí a drží jeden transparent, což je takové jako úplně, prostě spojují nás úplně jiné věci. A je otázkou samozřejmě, vrátím se k tomu, prostě je potřeba profesionalizovat se, je potřeba se vzdělávat, nemůžeme se samozřejmě spoléhat čistě na nějaké svazy, protože to, než změníme, bude ještě chvilku trvat. Je potřeba samozřejmě vždycky zasadit si to nějak do rozumného kontextu a nevím, podívu se ještě tady, jestli ještě něco, myslím si, že není nic tak významného, nenapadá mě, co by opravdu stálo za to vám tady říkat a zdržovat vás. Určitě chci poradit, abyste se za svá práva byli. Pokud máte kohokoliv, kdo už třeba najde tu odvahu být se za svá práva a neví jak, tak samozřejmě ať si najde někoho, kdo má třeba větší zkušenosti, anebo ať se třeba nebojí zeptat se klidně i na tom, jako na tom domu odborových svazů, prostě oslovit třeba ty odborové organizace a zkusit si nechat poradit, jo? Protože bez toho to nejde. Na těch jednáních je potřeba si uvědomit, že prostě já se posadím, proti mě sedí psycholog. Vedle něho sedí ředitel, tam sedí personální ředitelka, tady máme ekonomického ředitele, jo? A máme tady prostě lidi, kteří jsou šajba, prostě každý ve svém oboru. A teď já s nima jednám, mám k sobě dva lidi, kteří nesmí mluvit, kteří v podstatě tam jsou právě za to, aby jenom analyzovali a pokud možno jenom ve výjimečných situacích sklidňovali nebo rozeštvávali tu, ale jako významnější věci nemůžou v podstatě říkat, protože oni už uvolnění nejsou a kdyby opravdu byli příliš hubatí, tak by mohli narazit, tak říkají, mohli narazit. Takže teď to musím prostě zvládnout já jako jedinec, jo, proti ním. A je to takové složitější, jo, jako je potřeba se skutečně vzdělávat, takže samozřejmě chce to mít k sobě lidi, kteří nejenom jsou zapálení, to je hrozně důležité samozřejmě, jo, to zapálení, ale je potřeba opravdu si buď to se vzdělávat, anebo si dohledat opravdu do toho týmu, s kterým do něčeho chceme jít, i lidi, kteří aspoň trošinku tomu rozumí. Jo, to je taky, o tom se moc nemluví, ale jo, zvlášť u nás v odborech se o tom moc nemluví, prostě furt si říkáme, jo, promiňte, furt, to je slovo, pořád si říkáme, že prostě ne, že to je jenom o té zapálenosti, není to tak, je potřeba skutečně trošku držet krok s tou firmou. Takže, jak říkám, pokud někdo má problémy a neví kam, já bych skutečně doporučil nebát se těch odborů. A to, že jsou zprofanované, že dneska dokonce v některých zákonech stále používáme pojem revoluční odborové hnutí, tam skutečně to ROH stále v zákonech figuruje, je to smutné, ale je na nás, abychom toto změnili. A samozřejmě pokud jako úplně ten základ je i v těch menších firmách, kde třeba odbory nemáte, jako vůbec najít tu odvahu a říct tomu zaměstnavateli.
Protože on ten zaměstnavatel, dokud skutečně nepřijdete a neřeknete, hele Pepo, já tady dělám 10 roků, jako nezlob se na mě, ale prostě za tu dobu, jak to vystoupili zisky. Pokud toto člověk nenajde, tu aspoň latentní odvahu říct toto, tak nedosáhneme vůbec ničeho. A to je mnohdy ten problém, že ti lidi opravdu chodí, nadávají mezi sebou, ale on pak nedojde nikdo a ani takovou triviální věc neřekne, co je na tom, jo? Jako nemusím přece hnedka říkat, jako když ty mi nepřidáš, já ti uteču, to nemusím hrotit do této podoby, ale minimálně mu to říct. A on, když to ten šéf uslyší opravdu z více stran, aby to opravdu slyšel, to je potřeba. Samozřejmě toto nemusí vždycky stačit, jo? Ale musíme se za ta práva bít a jak mám vyzkoušeno, prostě jde to. A nebylo to vlastně ani tak moc bolavé, jo? Stačilo pár dobrých novinářů, stačilo udělat trošku cirkus a v podstatě firma byla sakra ráda, že nám něco přidala. Jenom teda, abych to už fakt neprotahoval, jenom abyste tomu rozuměli, před stávkou bylo v podstatě navrženo pro letošní rok navýšení u nás ve výši zhruba 8%. Po těch dvou dnech stávky jsme dohodli navýšení pro letošní a první polovinu příštího roku, které je ve výši víc než 24%. Jo, což je trojnásobek. Takže si myslím, že jako stojí to za to. Děkuji vám za pozornost. Děkuji za skvělý příklad dobré praxe a já bych otevřela prostor pro takovou teda spíš kratší diskuzi, ale určitě se hlašte. Ano, přesně tak. To je svatá pravda. Je to tak, samozřejmě, že a to je právě to, co se často říká, jako, že na co ty peníze potřebujete. No, ty nejdůležitější peníze jsou těch 30%, které odvádím na svaz, respektive přerozděláme na čomokos. My opravdu si musíme tlačit lidi do politiky. My potřebujeme mít tamhle Falbra, tamhle Štěcha. Potřebujeme tyhle lidi do té politiky natlačit, aby nám dokázali pomoci s tou legislativní změnou, s těmi legislativními procesy. To je hrozně důležité. Samozřejmě stejně tak je důležité spolupracovat opravdu na té mezinárodní úrovni. Můžu říct, je zbytečné se rozbírat konkrétní případy, ale jenom naše organizace se podílela minimálně ve 4 případech vlastně v poslední koncepční novele změny zákoníku práce, tak minimálně 4 věci v podstatě byly na základě našeho podnětu. A je to důležité, ten Pepa Středula, ten je v tomto velmi sdílný. Otevřeli jsme si vlastně komunikační kanál napřímo. A my zase potřeba říct, náš svaz, jako my jsme druhý největší průmyslový svaz, patříme k efektivním svazům, nicméně já osobně vím, že mnohem lepší výsledky jsou, když komunikuju přímo s tím Pepou Středou, než když jsem to komunikoval přes svaz. Protože tam stále třeba narážíme trošku na to, že oni... Tak mi to říkali kdysi, jako, ty hele, ale nevybírej si toho Adama na místo předsedy, jako, neblbni, když on tě přeroste a vyhodí. Tak říkám, když přeroste, tak ať mě vyhodí. A to je právě takové to, jako, takže ano, je potřeba měnit zákony, protože k ničemu je mi právě taková jedna bitva, my potřebujeme měnit zákoník práce, potřebujeme, a to je taky možná nezaznělo, my se snažíme být, nejsme apolitičtí, to je blbost, nikdo z nás není apolitický, snažíme se být nestraničtí, jo, nebo nadstraničtí. Proto taky nás podpořili samozřejmě některé politické strany, já jsem to nějak obecně zmínil, nicméně ty politické strany, tam byly dokonce tam přilítly třeba od ČSSD a podobně nějaké nabídky, jo, a toto jsme samozřejmě odmítli, jako my si nechceme, tak říkej, s tou politikou špinit ruce, prostě jak jsem říkal, spojují nás jiné věci. Na druhou stranu nemůžu úplně zabouknout si dveře k těm politikům. Takže jestliže mi Alena Gajdůšková z postu poradkyně premiéra, respektive za úřad vlády, nabídla nějakou pomoc právě i třeba s tou ambasádou švédskou, tak se mi využil a obratem za to se mi samozřejmě třeba i na té naší demonstraci zmínil. Ovšem, tam to končilo. Jo? Například jako nějaké, ono to šlo až nějakým nabídkám na vstup do politiky, tak to je úplně za hranou. Ale odmítl jsem třeba i účast na 1. máje, jak kdyby na podporu ČSSD. Jo? A je to těžko to vybalancovat. Já na druhou stranu prostě potřebuju nějakým způsobem s těma politikama komunikovat. Protože právě třeba ta paní Gajdůšková mě pomáhá nějakým způsobem protlačit některé ty myšlenky jinými kanály, k tomu premiérovi, zatím premiérovi, jo, a protlačit to nějakým způsobem do té politiky. To je hrozně důležité.
My samozřejmě taky balancujeme třeba na hranic. Já samozřejmě, že mám nějaké názory. Samozřejmě, že my jdeme a měli bychom jít spíše doleva, to je zcela jasné. Jo, jak to říkali za bolševika, co nás učili, tam soudružka učitelka Ficková vždycky říkala, že levice je pro chudé, pravice pro bohaté. No, ona to byla hrozná pixla, ale pravdu měla. Tak to je, jo. A samozřejmě dneska je to trošku těžko rozlišit, co je přímo levice, co je pravice, kde se nám to prolíná. Ale my na druhou stranu, prostě já mám nějaký názor a já ho nemůžu prosazovat úplně otevřeně. Na druhou stranu mám hroznou výhodu, že mohu chodit mezi ty lidi a je potřeba taky samozřejmě s těma lidmi hrozně moc mluvit. Opravdu, jo, znám prostě 500 lidí, znám jménem, příjmením a je potřeba s těma lidmi neustále komunikovat každý den a nějakým způsobem nepřímo je vést k tomu, aby věděli třeba kam naházet ty hlasy. Já jim to nemůžu říct napřímo, prostě, jo, ale když za mnou někdo dojde a stěžuje si na systém a pak mi tady říká, že chce tu rovnou daň a říkám, dobrý, já víš vůbec, jako, jak je rozdíl třeba mezi rovnou daní a progresivní daní? No to ne, ale horší to nebude. A to je ten problém, jo? On si stěžuje a prostě on to takhle znáhá, že prostě straně, která jde přímo proti jeho zájmu. Jo, takže ano, musíme to měnit, musíme samozřejmě balancovat na pomocí toho, že tady máme lidi nevzdělané mnohdy. Ale máte pravdu, je to potřeba, samozřejmě na té mezinárodní úrovni rozjíždíme teďka debaty, kdy my jsme na této úrovni moc nepracovali, protože svaz nám to neumožňoval. Otevřeli jsme si ty kanály právě paradoxně teďka přes toho nového vlastníka. Takže začínáme spolupracovat na opravdu evropské úrovni s velkýma organizacemi. Taky ten Pepa Středula začal k nám tady ty možnosti dává teďka. Takže je to důležité, je to klíč. Tak další dotaz bude? Já bych se tady ještě tak zeptala Adama, právě tam třeba ta hranice ty příjmové chudoby. Jako je taky zvláštní, protože se to jakoby nerozlišuje jako právě třeba pro těch jakoby regionů. Jo? Že třeba na jednu stranu teda je pravda, že třeba v Praze jsou v průměru vyšší příjmy, na druhou stranu tam ale i tam prostě jsou ty prodavačky v těch marketech. A tam se rozhodně jakoby nedá říct, že nějakých, jak je ta hranice, 10,5 tisíc, takže jakoby, i když třeba má třeba těch 1012-13, že není pod hranicí příjmové chudoby, protože třeba nájem třeba v bytě v Praze, jak tady zaznělo v té předchozí debatě, která byla o bydlení, je třeba v Garzonce 10 tisíc, takže jako to je úplně něco jiného. Tak jestli se to třeba nějakým způsobem jako sleduje nebo zohledňuje v nějakých statistikách? Tak hranice příjmové chudoby se používá pro celý stát a jsou nějaký pokusný jenom jako vědecký studie to přepočítávat právě na paritu kupní síly podle jednotlivých regionů a pak ten obrázek vypadá opravdu hodně jinak. Praha je strašně drahá. V Praze jsou samozřejmě rohlíky stejně drahý jako pošumavý, ale nájmy jsou tady šílený, služby jsou tady hrozně drahý. Když půjdete do kadeřnictví tady, tak samozřejmě je to jiný než na chodě. Jo? Takže když se přepočítá prostě příjem Pražáka na paritu kupní síly, tak vůbec není tak vysoký, jak se zdá v podstatě až pod průměrem. Ale to jsou jenom takové náhodné studie a jako normálně se s tím nepracuje. Díky moc. Tak jestli se ještě někdo třeba mezi tím rozmyslel nějakou otázku, tak pokud ne, tak já znovu děkuji tady obou řečníků a za debatu a sejdeme se tady za chvíli na debatě o výročí ruské revoluce. Děkuji.